společně do druhé části našeho programu, který bude panelová diskuse. Já bych vám rád představil hosty, kteří jste usedli. Nejprve začnu dámou, paní Lu Pískovou, tu už jste měli možnost slyšet v úvodním příspěvku. Potom bych vám rád představil pana Miloše Ratouského, zástupce ředitelky sekce pro oblast vzdělávání a kohezní politiku ze Svazu průmyslu a dopravy České republiky, který tady bude reprezentovat ten podnikatelský průmyslový sektor. Děkuji, že přišel a přijal pozvání. Pak bych vám rád představil Jiřího Ulicha, ředitele Severu z střediska ekologické výchovy a etiky výchovy. Ten zde reprezentuje, řekněme, neziskové organizace a vzdělávací organizace. A pak tady máme někoho přímo z praxe, Přetislav Svozil, ředitel základní školy v Děblíně. Takže díky vám, že jste přijali pozvání. Řeknu teď, jak bude diskuse probíhat. Budeme se věnovat takovým okruhům otázek, vždycky to nebude otázka jedna, ale spíš takový okruh otázek, které spolu souvisí. Já nejprve nechám nějaký prostor panelistům, aby se k tomu vyjádřili, ale pak budu určitě chtít, abyste se k tomu měli možnost vyjádřit i vy, a to jak vašimi komentáři, tak dotazy na panelisty. Budu se snažit ten čas panelistům a váš držet zhruba tak na polovinu. A nejprve vždycky probereme ten soubor otázek s panelisty, pak stejný soubor otázek rovnou otevřu vám, ať to nezbyde někde jako na závěrečnou diskuzi, ale tak můžeme reagovat na to, co se děje v panelu, a diskutovat stejné otázky a pak se přesuneme k dalšímu okruhu. Ty okruhy otázek budou tři, máme na naší diskuzi hodinu a půl, takže každý okruh otázek zhruba půl hodiny. Tak, pojďme se do toho rovnou pustit. Ten první okruh otázek se bude týkat naší současné situace. Máme tady spoustu škol v České republice, celý systém školství a vzdělávání. A otázka zní, jak jsme s tím spokojení, s tím školstvím dnes v České republice. Ve smyslu těch cílů vzdělávání. Myslíte si, že lidé, kteří prošli vzděláváním teď tady v Česku, jsou dobře vybaveni pro život v té současné a i s tou vizí do budoucího světa, v tom současném světě i do toho budoucího světa. A vybaveni pro život, tím myslíme pro osobní život, společenský život, občanský život, ale taky pracovní život, jejich pracovní vybavení. Tak to je taková otázka. A pokud teda tam někde vidíte nějaký třeba problém, tak jaký je ten problém? Tak, poprosím nejprve koho? Dámu. Tak já nejsem zrovna ten největší expert, protože já myslím, že tomu jsou všichni ostatní povolanější, tak já řeknu spíš to, čím možná skutečně mohu přispět. Pro současnost připadá mi, ale jen z osobní zkušenosti, že pro současnost jsou lidé, kteří vychází ze školy ještě pořád relativně vybavení. Otázka je, tak jak už jsem to ukázala předtím, zda jsou dobře vybavení pro to, co bude za 5-10 let. To asi nejsou. Naše zkušenost je, zejména u nás v technologické agentuře, přicházejí vysokoškoláci hodně často, vůbec neumí anglicky, zejména z některých škol. Jsou docela dobře schopní práce na počítači, to je to programování, ale musím říct, že neumí uchopit problém z času. Hodně potřebují pomoc, než jak si něco nám. Málo kdo z nich je schopen samostatné práce. Ale záleží to škola od školy. Druhá věc je, jestli vlastně neumím popsat od začátku systém vzdělávání, ale technologická agentura dala první cenu, kterou vůbec ve své historii, to je mladá organizace, která existující, jak vydala první cenu technologické agentury, tak ji dala technologické školce. Školce, kde je zvláštní program pro děti, aby zjistili, že most je pevný, že když se to volne, tak to něco znamená a další. Prostě, že se učí věci, které jaksi cíleně k tomu, aby byly schopny ty děti jednou uchopit
Americe máme přes polovinu populačního ročníku, více než 60% populačního ročníku na vysokých školách. Školy je dneska přes 70%, veřejný, jak jsou soukromé školy, z těch dneska 440 tisíc lidí na vysokých školách, 380 tisíc lidí na veřejných vysokých školách a pouze 20% jejich technických oborech, 20% v oborech ekonomických a všichni jsou ve všech ostatních dalších. Ti, kteří jdou do technické obory, tak jsou vlastně sice potřebují, jsou chodili před 20 lety, není pravda, že jich je jakoby na počet méně, ale možnosti, které systém dává, způsobuje, že vlastně tam nechodí tak dobří lidé, jak tam chodí kdysi. Čili tam vidím taky problémy vzdělávání. A další je, že je to, co už jsem říkal v tom úvodu, nevidím nikde to, že by se vzdělávali lidé v souvislosti. Nevidím atmosféru, kde by se, a jsem velice vděčná na tento seminář, kde by se mluvilo ideově o tom, co vlastně od vzdělávání chceme, co chceme od lidí. Tam, kde se o věcech rozhoduje, tam je hlavně pračka o peníze. Všichni se perou o peníze, kdo dostane kolik, ale na co a jak je to potřebné, to teda vůbec já poprosím pana Miloše Rafouského, jestli by mohl ze svého pohledu popsat, zda si myslí, že absolventi v Čechách jsou, v Česku jsou vybaveni pro další život a případně kde spatřuje problém. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já tady reprezentuju ty démonické, už jste ten denní tisk zlé, průmyslníky, kteří chtějí ničit lidské a dětské životy, nahnání do výrobe na pásu, tak já bych rád poznal tu diskuzi na té věcné rovině, ne skrze média, protože to, co média přináší nebo nám vkládá do úst, není pravda, takže bych velmi rád na to lidé. Můžete utvrdit agenturu pro uvádění věcí na pravou míru. A proto jsme vás pozvali. Tak, když se dostanu k té otázce, kterou tady pan Daniš položil, tak já to nedokážu odpovědět, aspoň teda v tom výhledu nějaké bližší a vzdálenější budoucnosti. My nevíme, jaká bude budoucnost. Tak těžko můžeme vzdělávat a vychovávat ty děti a říkat, jsou dobře nebo špatně připravení na budoucnost. My nerušíme, jaká bude, jestli bude pozitivní, negativní, katastrofická, utopická. Prostě netušíme, jsme v době přechodu a velkých změn. Aspoň to, na tom se myslím shodneme. To, co bych velmi rád, aby fungovalo v té diskuzi, je, že bychom se snažili stírat ty uměle vytvářené rozdíly a rozpory. Protože já si myslím, že to jsou uměle vytvářené, nechci je zdržovat nějakými, řekněme, obecnými popisy toho, ale přece není cílem, aby jedna pravda vyhrála, jestli teda mají se vzdělávat všeobecně nebo odborně, jestli mají mít ty měkké dovednosti, jestli mají studovat vysokou školu nebo učební obory. Přece jde o to, že to jsou dvě strany téže mince a my potřebujeme člověka, který bude, paní předsedkyní, před začátkem tečku bavili, bude zároveň připraven na ty změny, znamená, bude mít ty dovednosti k té adaptaci a v tom, aby chápal, aby se měnil, aby dokázal ty věci měnit, ale zároveň musí vstupovat do současného světa, současného života, takže potřebuje nějaké uplatnění v tom světě. To, co asi je z našeho pohledu nejzásadnější, je na tom českém vzdělávacím systému současnosti, že v podstatě nijak nesleduje nebo nemá zájem sledovat to, jaké je odbornost nebo věci, které se učí žáci a studenti a jaké jsou požadavky ze strany praxe. Prostě to propojení školy a praxe přestalo před 25 lety fungovat. Různý důvod, není to proto, že by se toho zaměstnavatele zbavovali, ale protože takto byly nastaveny třeba privatizační projekty, když mluvím o třeba středních odborných učilištích, prostě prodávala se jenom ta část, která byla
výdělečná, výnosná, tak my teď hledáme vlastně cestu zpátky. Propujeme tedy, snažíme se propovat školy a podniky, úřady, samostatně teda živnostníky a tak dále, prostě tu realitu s tou školou, tak aby to fungovalo. Myslím si, že to je pro tu současnou důležité. Čili ten člověk, který má přicházet do té reality, má být připraven jak na budoucnost, ale taky na tu současnost, kam přichází. A to mi trošku schází v té diskuzi. A ještě jednu poznámku bych dodal. Ta snaha zvyšovat vzdělanost skrze, já bych to řekl takhle, rozdávání diplomů a maturitních vysvědčení je podle mě absolutně cestná. Prostě můžete mít vzdělanost celého národa nebo skupiny lidí, ale je to věc dlouhodobá a generační. A nemůžete říct, že zvýšíte počet vysokoškoláků. Prostě já vůbec tímto nevystupuji proti vysokoškolákům a vysokoškolskému vzdělání, ale pokud skokovitě zvýšíte o 40%, tak je jasné, že kvalita těch, kteří vstupují, tedy jakési předpoklady do toho vzdělávání, tak i vlastně požadavky se musí někde sejít. No a taky samozřejmě automaticky těch snižující se předpokladů vlastně klesají. Takže my nevyslyšujeme, naše jedna z takových, řekněme, zjednodušených hesel je, že rozdání diplomů ještě vzdělávání nezvýšíme. Děkuju. Teď bych poprosil Jirku Kubíka, jestli by mohl doplnit ten pohled na situaci z toho nezisku a z pohledu vzdělávací instituce nebo organizace teda naše. Díky. Dobrý den, já tady reprezentuji v podstatě ty, kteří spolu vytvářeli ten čtyřlístek nebo ten Yin a Yang složitý, nebo jak to mám nazvat, tu vizi, která je tady dneska překládána v diskuzi ke kritice, že pak je nad tím, zda by to mohlo mít nějaké společné východisko pro uvažování nad vizí vzdělávání v Česku. A takže nepřekvapivě si myslím, že současné vzdělávání úplně nepřipravuje dostatečně pro současnost a zejména pro budoucnost. Hodně mi tady rezonovalo to, co říkala paní ředitelka Hisková. A možná začnu ale tím, že si myslím, že v tom česká škola nebo český vzdělávací systém, ne že je to hodně, ale že za to může jenom z části, protože za to tak trochu nemůže. Protože si myslím, že ta výzva je před celým vzděláváním na celém světě a že to, ta zásadní proměna je opravdu ta rychlost a komplexnost změn. A že celý vzdělávací systém asi nejen u nás je přece jenom jako vlastně zaveden dlouhodobě, že je to trošku konzervativní systém a je zaveden na to, vlastně na to, že pro dlouhodobu byl, řekněme, hlavním zdrojem fakt, hlavním zdrojem informací a hlavním posláním školy bylo předávání informací. A myslím si, že samozřejmě tato funkce v nějaké podobě i v té současné době zůstává a že budeme se potřebujeme posouvat vlastně ke zpracování všech těch informací a zkušeností, které stále rychleji, stále ve větším množství, to doufám si říkat exponenciálně, to roste, vlastně k člověku přicházejí v tom světě mimo ten vzdělávací systém a mimo formální školu. A tak v tomto smyslu si myslím, že hledá na to odpověď česká škola, český vzdělávací systém, hledáme to odpověď my. Ukázkou toho je, že vznikají nějaké pokusy formovací vzdělávání, že vznikají právě pokusy a že prostě reagovat na tu situaci těch rychlých komplexních změn na to, co tady zaznělo, že možná 60% lidí bude pracovat v oborech, které ještě neznáme, tak to, že je velká výzva a není divu, že vlastně z objektivních důvodů ta příprava na to je shledávána nedostatečná. Druhá teze, ta už se teda týká přímo českého školství, českého vzdělávacího systému, českého školy jako takových. A tam jsem se zkusil podívat tím pohledem, že když je tady formulována ta vize, která říká, že by vzdělávání mělo pomoci k tomu, aby člověk byl otevřený, zakotvený, angažovaný a sebevědomý, tak že to vlastně není jenom o tom jedinci, ale nebo že to funguje nejlépe, když ten systém vzdělávací je také takový, když ta škola, když ten učitel je také takový. A tímhle tím měřítkem, když se na to podíváme, tak se dostanu do druhé té odpovědi, že mi to nepřipadá úplně dostatečné, protože si můžu klást otázku, jestli české školy, čeští vzdělávatelé jsou ve své většině, například, když se do toho koláče podívám, otevření ke změnám,
jestli vítají změny, nebo do jaké míry je pro ně změna frustrace a do jaké míry je to pro ně výzva. Jestli nahlíží věci z úzkých pohledů akademické promýšlení. Co já vidím třeba z těch oblastí, kterým se věnujeme jako neziskovka, jako velmi významnou část toho koláče a velmi významný deficit vlastně té přípravy ve školách, je možná to, co je spojeno s tím segmentem zakotvený, kde myslím si, že velký problém v současnosti je jisté odcizení od reality, odcizení od příležitosti, od přírody, odcizení od mezilidských stavů. A připadá mi, že český vzdělávací systém na to reaguje neadekvátně, už jenom když to vezmu v takových jednoduchých příkladech, jako že naprostá většina výuky mi to připadá skoro až nemožné, že se to tak poměrně málo posunulo, že naprostá většina výuky probíhá ve třídách, odděleně, odtrženě od toho reálného světa, ať už je to svět prostě práce, ať je to svět průmyslu, nebo ať je to svět přírody. Stejně tak vnímám, že když se chystají v různé školské koncepce, že se chystají velmi rezortně, že velmi oddělují ten svět školy od vlastně toho zbytku vzdělávání, které se odehrává v té školu. Vidím tam nějaké naděje třeba v některých současných dokumentech, kdy se začíná mluvit o komunitních školách, trošičku se obávám o to, jak ve skutečnosti potom budou naplněny. Tak děkuji Jirkovi. Schválně jsem si nechal. Páni, jsem se nechal Břetu, který je z praxe, až na konec. Co tomu říkáš? Asi musím na mikrofon. Co vám to říkám, tak s mnohým se stotožňuji, s některými věcmi ne úplně. Jednak samozřejmě záleží, jestli se dívám na současnost nebo budoucnost, takže jak si tu otázku položím, protože něco viděl, kdybych měl posuzovat současnost a podívám se do statistik, nezaměstnanost vlastně de facto v rámci Evropské unie na dobré úrovni. Když se podívám, kolik máme přijatí dětí třeba v základní školy, všichni jsou přijatí dneska, protože máme více škol, více volných míst než studentů. Takže záleží, jakým úhlem se to podíváme. Další samozřejmě věc z pohledu zaměstnavatele. Z pohledu zaměstnavatele to velký vlastně problém. A tam si mě musím ten citát z finského školství. Kvalita vzdělávání nepřekročí kvalitu učitele. To znamená, jaký máme vlastně učitele, takový je vzdělávání a to to dál vlastně do společnosti. To znamená, je to vlastně celospolečenský téma. A my jako společnost nemáme vyřešeno to, jakým jsme chtěli být občana. A pokud nemáme vyřešeno, když jsme občana, nemůžeme vůbec, jakou chceme vzdělávat a jakého chceme mít žáka. To znamená, když to řeším vlastně z pohledu učitele, z pohledu učitele, tak tohle ten vlastně základní problém, který jsem rád, že se třeba otevírá tohleto vlastně vizí. Že to je potřeba si vůbec říct, jaký má být občan v budoucnosti, který bude naprosto jiný, že teď máme, jak jste říkala, zhruba technologickou změnu je 5 až 7 let. Na druhou stranu pedagogické fakulty nám vychovávají s velkou setrvačností lidí, kteří si musíme utvářet, přetvářet. Máme jiné vlastně technologie, než mají na medicinských fakultách, takže je to takový více zkostnadělý a ten systém se musí učit a rozpohybovat. Na druhou stranu úplně vnímám velké jako problém mezi kvalitou a kvantitou diplomů. Je pravda, že dneska ty diplomy jsou velice vygradované. Na druhou stranu pro mě osobně je to chyba vlastně nás. To znamená, pro mě je to degradace učitelské vlastně profese. Protože přece to je jedno, jestli ta dětička nebo teďka, nebo teď, ani před 5 lety. Pro mě ta známka by měla známka, anebo kompetence postoje by měly být stejné. A nikoliv se snižovat na úroveň toho, co vlastně společenská poptávka de facto je. Takže pravda je, co říkal vlastně tady kolega, že jsme zhruba za nějakých 20 roků zvýšili vysokoškoláku asi o 3x zhruba, což ve vysoké společnosti trvá zhruba 12 let času. Takže my to úplně musí, ale spíš to pravdu, že to je hlavně nás, jako společnosti chyba, že umožňujeme nás se snižovat tam, kam jsme se snižovali. Děkuju. My jsme měli do panelu pozvána i zástupce ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, pana Svatopluka Pohořelého. Bohužel přislíbil účast na normálních tříd, bohužel se dnes ráno nám SMS-kou omluvil, že má nějaké jiné naléhavé jednání. Přijde nám to škoda, ale zároveň tím nechci jako nikoho vinit. Spíš bych vyzval, protože vím, že tady v publiku
jsou další zástupci ministerstva školství nebo dalších institucí s ním spojený, jestli by aspoň dokázali reagovat na ty podněty, které se tady dějí v panelu a taky se přihlásit do diskuze. Nemusíte hned teď jako první, ale budu strašně rád, pokud budete vstupovat do diskuze. Ano. Já mám diskuzní příklad, teď mi to došlo, jak to říkal pan kolega. Je to samostatná profesor Matějů, má u nás projekt z programu Omega, kde sleduje na středních školách vlastně, jak se vyvíjí přístup ke vzdělávání od základních škol, jak vlastně jsou motivováni žáci a studenti ke vzdělávání a jaké jsou jejich výsledky. On bude mít to reprezentovat za chvíli sám, má z toho, ty výsledky jsou strašně zajímavé v tom, že on říká, no ale vlastně handicapováni s podívem nejsou. Děvčata odmala, ale chlapci, má k tomu důvody, musí to kvůli, nebudu to vykládat. A jeden z těch závěrů zároveň prokazatelných na statistice je, že tím, jak roste počet studentů na vysokých školách a rozšiřuje se záběr, tak vlastně se s proměnutím snižuje IQ, nebo na vysoké školy přichází i lidé s IQ významně nižší, než to by bylo, a nejhorší, ale až do 85. Kdo to říká? Je jsou teda vždycky fakulty. Nikde jinde na žádných vysokých školách, co můžete. A na vědeckých fakultách jsou obavy a není to tak. Tak. Vyzvu že se ukazuje na nezanedbatelném procentu všech vlastně statisticky vyhodnocovaných, že jsou na vysokých školách i lidé s IQ 85 a jsou na pedagogických fakultách. Jako jediný vlastně, neukázalo se na žádné jiné fakultě, že by bylo takovým způsobem. To je statistika, ale to je výzkum, to je skončí. Tak, já vám teďka začnu dávat tady hlasy. Dokážeme to bez mikrofonu ukřičet, nebo vám vždycky dát mikrofon? Myslím, zkusíme to ukřičet, aby to nestržovalo. A vždycky vás poprosím, abyste zároveň řekli jméno, odkud jste, a pak položili dotaz nebo řekli svůj komentář. Prosím, tady byl první ruka. Dobrý den, já jsem Dana Kapitulčová z Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy. Takže mikrofon, neukřičím to. Jasně, budu běhat. Dobrý den, je to lepší? Je to lepší. Tak já jsem Dana Kapitulčová z Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy. Já jenom mě napadla taková myšlenka nebo dotaz, vlastně přímo na reakci, kterou jste říkala s tím IQ, s tou studií. Možná to bude dotaz spíše na pana kolegu, než na vás. Jestli vlastně existuje nějaká studie, která by prokazovala schopnost učitele učit a předávat myšlenky s jeho IQ. Tak to je jenom taková myšlenka třičnická, možná do diskuse další. Chci na to rovnou někdo odpovědět? Nikdo. Nikdo. Jako, tady byl ještě ruka dřív. Pokud to není odpověď na tuto otázku, odpověď. Ano. Asi před 5 lety jsem publikoval článek s názvem Kde jinde než ve škole a kdo jiný než učitel. Jo, já jsem se za tím představit. Mé jméno je Michal Gigota, já jsem tropický parazitolog, strávil jsem 12 let v tropech, pracoval jsem v 6 zemích světa, v nemocnici po Polpotovi, učil jsem na Portorické odpřechodné lékařské školy a provedující katedry 6 let. Učil jsem na mezinárodní škole Hluboké nad Vltavou, takže mám zkušenosti z pedagogické činnosti v různých kulturních oblastech. A jediný, kdo je učující element, jestli studenti budou studovat a učit se a budou nadšení, je učitel. Ten je ve třídě Bůh a buď ho budou poslouchat s otevřenou pusou, nebo bude nosit bombory, jak to bude kolegové na portulíku, a ty je vyrušuje. Já jsem ten problém neměl, po přednášce mě čekali studenti, jako když medicína se v Americe studuje už po vysoké škole, s výsledkami, že doktore co je a tak dále a tak dále. Takže to je první věc. Druhá věc, když už mám slovo, tak využiju.
Ano, já si myslím, že tady se, ano, stručně ale věci. Já si myslím, že tady se hodně hypertraktuje výraz kritické myšlení. Já bych ho nahradil kreativní myšlení. Kreativní myšlení, kromě jiného, když jsem se vrátil ze světa, tak jsem poslouchal radio a televizi a uklala mi krev, tak jsem založil občanské sdružení Dialog věry s uměním, aby se to propojovalo. Organizoval jsem kurzy přes Erasmus program pro učitele z Evropské unie. A si představte, že se k tomu přišlo 20 dětí až těch 3 a ty měli skoro zadat. To je jenom tak na okraj. Ale co je podstatné? Podstatné je, že ty naši studenti neumí diskutovat, bojí se vystoupit, neumí psát. Já jsem na té hlubovské škole dal 20 otázek, které nikdy nebyly položeny, kde nikdy nebyly zodpovězeny, ku příkladu, co znamená dobrá rodina. A sám jsem to dotoval 1000 korun. A dva studenti to vyhrali a ty dostali tam na American University in Prague. Dostali celou stipendium na celé studium. Takže to je, a ještě bych chtěl říct, že každý tvůrčí proces má některé etapy. Já bych si to dovolil. Nejprve je imaginace. Vidět, co chci. Druhé je kreativita, která vytváří rámcově. Pak je inovace. A všimněte si, že v Čechách jenom inovujeme. Inovujeme to ale ne. Pak nastupuje technologie, což není nic jiné jako aplikace vědy do řešení technických problémů. A pak je produkt. A tento proces by měl probíhat i ve vzdělávání. Děkuji za pozornost. Já moc děkuju za příspěvek. Prosím vás, já to říkám teďka do pléna na všechny, když budu k vám takhle chodit a naznačovat, to není, že by se mi nelíbilo, co říkáte a že bych si nevážil vašeho příspěvku, ale máme omezený čas, tak někdy budu přece jenom chtít, abyste se vyjádřili rychle a byl prostor i pro další. A děkuju moc za příspěvek. Já jsem Anděl, projekt Dítě učitel. A já budu velmi stručný. Já se chci vyjádřit k té otázce. Sice, pokud máme hodnotit, tak to je reakční otázka. Hodnotit ve vztahu k čemu? A Česká republika, já si myslím, že to musíme pojmenovat. Česká republika ve srovnání s okolními zeměmi je v dlouhodobém poklesu. V některých ohledech je prostě na úplně spodku těch přehledů zemích OECD. Pokud jde třeba o znalost angličtiny, jsme na tom hůře než všechny okolní země. Pokud jde o inovace ve školství, jsme na posledních žebřících po OECD. Pokud jde o to, jestli děti chodí rádi do školy, anebo se školy bojí, nebo ji dokonce nenávidí, jsme opět na předních místech z tohoto hlediska. Takže musíme si to přiznat, pojmenovat. To je první krok, aby se něco změnilo. Děkuji. Děkuji za slovo. Já bych navázala na paní inženýrku Bískovou. Mé jméno je Švecová, jsem vysokoškolským učitelem a přes 20 let se podílím také na přípravě učitelů. Chápu, že příprava učitelů je hodně kritizována a to, co tady paní inženýrka řekla, že IQ 85, tak ono to souvisí i s prestiží učitelského povolání. A tu dokud nezvýšíme a nezlepšíme, tak budeme tam, kde jsme. Je určitá hierarchie fakult, teď budu mluvit, protože působím na Karlově univerzitě, top fakulty, lékařská fakulta, pak jsou další fakulty a jako poslední je fakulta pedagogická. Souvisí to i s odměňováním učitelů. Ano, řeklo se tady peníze, ale pokud srovnáme průměrné platy učitelů, průměrné platy právníků a lékařů, tak jsme úplně někde jinde. A musím říct, že toto ty děti vnímají velice intenzivně a bohužel to postavení učitelů není takové, jaké by mělo být. Druhá věc je, jakým způsobem my vybíráme adepty na učitelské povolání. Zhruba před těmi 15 lety se zrušily ústní zkoušky. Já se domnívám, a jsou to neustále testy, ano, máme testy studijních předpokladů, ale výsledky takového testu
nám zhodnotí objektivně, zda je ten adept vhodný pro učitelské povolání. Já teda v době, kdy byly ty přijímací zkoušky ústní, tak jsem se ptala u 20 těch frekventantů, jestli mají nějakou předchozí zkušenost práce s dětmi. Pouze 2 z 20 mi odpověděli ano. A okamžitě zareagovali. Předseda komise se mě ptal, proč se jich na to ptám. Ano, vztah k dětem u učitelů je to klíčové, proto teda učitel určuje, co se bude dít nebo ne. Takže prosím nás přehodnotme vůbec postavení učitele v této společnosti. Zhodnoťme, v jakém prostředí vychovává, protože dnes máme negativní modely, nikoli ty pozitivní modely. A pokud toto se nezlepší, tak se učitel a škola může snažit, jak chce. A bohužel ty výsledky nebudou takové, jako bychom očekávali. Já se omlouvám teda za skepsi, ale jinak to prostě nepůjde. Děkuji za pozornost. Já jsem Lenka Kvasničková a jsem teda ve škole, ve školství celý život a pořád ještě jsem tam něco. Teď právě chystáme takovou kreativní pomůcku pro děti, tak aby se skloubila ekologické vzdělávání s využíváním těch moderních technik a tak dále. Já se domnívám, ano, že je veliká pravda v tom, co bylo řečeno o prestiži učitelů. A myslím si, že máme mezi učiteli obrovské rozdíly. My máme na jedné straně vynikající učitele, kreativní, a na druhé straně naprosto pasivní. A tady bychom velice potřebovali, aby byla přenášena zkušenost a aby tomu ministerstvo školství skutečně věnovalo pozornost, protože to je zásadní, vždycky se nejlépe učí v těch kladech. To je jedna věc. A pokud jde o tu kreativitu, měla jsem tu možnost kdysi, že jsem byla právě tou, co zprocesovala, průřezovala témata a udělala jsem jejich teda vlastně to první znění, pokud se týká ekologického vzdělávání. Na základě toho, že jako ředitelka školy jsem například měla zcela netradiční obor, který se týkal právě vztahu člověka a životního prostředí v těch nejširších hledězích, ano, ukončit. To znamená i v tom pojetí udržitelného rozvoje a velice se osvědčila projektová metoda. A ta projektová metoda stále ve škole se dělá velice formálně a opět chyběly zkušenosti, protože ta projektová metoda nespočívá v tom, že ze školy jdou někam něco, nějaký projekt dělat. Ta projektová metoda spočívá v tom, že to dělají ve škole a že si to uvědomují všichni, nikoli jenom někteří. Děkuju pěkně. Ivan Fischera, toho času důchodce. Ještě pamatuju nikoliv koerkovanou školu, to bylo velmi dobré. A souvisí to s tím, co říkala paní ředitelka Písková, protože v posledním ekonomistu najdete velký plášť na budoucnosti mužů a není to pro legraci, je to velmi vážná věc. Já jsem kromě jiného celý život skoro učil manažery na poslední strategii, odbu strategií a vlastně jsem vedl ten projekt, který tady byl opomenut, ale to mi nevadí na začátku, strategie rozvoje lidských zdrojů pro Českou republiku v roce 2000 a který byl jakousi konkurencí vůči bílé knize, protože tenkrát zdůrazňoval, že to nejdůležitější, co je, vytvořit podmínky pro konkurenceschopnost České republiky a pro budoucí zaměstnatelnost českých dětí a i dospělých. A už tenkrát mluvil o tom, že ohroženy jsou ty nejmladší generace ve školách, do dneška to pokračuje, že ohrožená je mladší střední generace, která absolvovala naprosto nevhodné školství, a další ohrožená, že je starší střední generace, která jsem ve slušnosti napsal, že to je o 40 let, ale je to od 35, praktická situace ve firmách, protože prostě chtějí mladé, připravené lidi. My školství nebo celé vzdělávání, a to byla myšlenka vzdělávání pro konkurenceschopnost, které ministerstvo školství totálně změnilo,
prostě abychom dokázali co nejdřív udělat to, že prostě dosáhneme to, ale to strašně spěchá. Že zreformujeme celý ten systém tak, že tyto výsledky budou dosažené. A to poslední, co chci říct, ale se týká pana Miloše Rakouského. Já jsem asi před 4 lety psal něco pro váš svaz. A základní myšlenka byla následující. Musíme být z toho, co je, a to víme. Nemyslíme si, že se tady toho v nejbližších letech, dokonce i těch 15, změní. Automobilový klaster tady zůstane, my musíme být šťastní, že je tady, doufejme, a doufejme, že budeme mít montážní práce tady, protože budeme zaměstnávat ty s těmi 85 výškou IQ, tam, jinde nebudou mít práci. Ale my jsme v takové situaci, a to musím říct, a to jsem psal tehdy, že máme 2 roky na to, před 4 roky, že investice potřebujeme sem přitáhnout, abychom měli zaměstnanost, že se naprosto reformuje celý klaster vztahů průmyslových v Evropě, že se přenáší do střední a severní Evropy a že když nedokážeme využít tyto roky co nejvíce, takže špatně dopadneme. A poslední větu, kterou tomu řeknu, že musíme zavést zvláštní vzdělávání pro mladší lidi, kteří absolventy vysokých škol, kteří absolvovali naprosto nevhodné programy z hlediska budoucí zaměstnanosti a kteří se budou muset rekvalifikovat na technické obory, a to velmi rychle, a všechno to udělá pružně. Konečný závěr. Pokud se nezmění celkový systém přístupu ke vzdělávání v této zemi, tak nás čekají velmi vážné problémy, se kterými si nebudeme umět poradit. Tečka. Vám, ale to budou takové poslední 2 příspěvky a poprosím, aby byly stručné. Nebudu, protože mě poslouchám, tak se to namaluje. Měl jsem se tak asociace středoškolských češtinářů. Reakce na pana kolegu s kritickým myšlením. To není místo, to musí být kritické plus kreativní myšlení, kritika pramenu a tak dále. Protože dva poznatky z letošních a nejen letošních maturit českého jazyka. Za prvé, století sem, století tam. A za druhé, pojmenuj se souvislost uměleckého a neuměleckého textu. Nedokážu formulovat. Dále. Pedagogická fakulta. Jednou z největších škod udělali poslanci tím, že na pedagogické fakulty zavedli bakalářský systém, k čemu je 3letý bakalář v oboru českého jazyka a literatury. Co se týče inteligence absolventů tam, nebo nastupujících, tam bych si myslel, že to je házení všech do jednoho pytle, protože inteligence jsou různé druhy a ti lidé se liší a ti učitelé také. Neříkám, že ty školy jsou dobré, ale no, uvidíme. Zajímalo by mě, co se bude dít s aprobacem. Já mám tvrdou aprobaci čeština a ruština a rád bych se vychoval a přepozděl tolik, abych těch málo lidí, kteří na těch středních školách jsou, v rámci nějakých souvislostí učil tu češtinu, komunikaci v obchodě a elektronickou a písemnou komunikaci. Řekněte mi prosím, kde je v Praze opravdová firemní škola, kde jsou lidi vychováni v rámci firmy, firma je podporuje, vychovává je kolaj lidě a k tomu, že je ta firma bude potřebovat, je hodně málo. Děkuju. Tak děkuju. A Maro, tobě jsem slíbil mikrofon, prosím stručně a k věci. Dobrý den, pana Kováčka, já bych chtěla reagovat na to, co tady debatě proběhlo asi před 20 minutami. Byly ty informace o tom, nebo ten pozdech nad tím, že máme příliš mnoho vysokoškoláků a že jsou nekvalitní a tedy. A tohle je téma, které v tom veřejném prostoru zaznívá poměrně hodně často. Máme moc vysokoškoláků a vlastně bychom jim neměli. Myslím, že při řešení toho problému bychom se měli zamyslet i nad jako jinými externalitami toho vysokoškolského vzdělávání.
protože i z jiných úzkumů vyplývá, že to, že někdo má vysokoškolský titul, takže tihle lidé hodně často jsou lidé, kteří jsou daleko angažovanější, daleko více starají o to, co se děje v jejich komunitě, v jejich okolí, daleko víc jsou schopni s tím něco dělat a chtějí s tím něco dělat. Jsou daleko lépe informovaní, lepší voliči a daleko lépe se starají o své zdraví. Takže jenom přemýšlím, že kdybychom ty vysoké školy chtěli nějakým způsobem osekávat, nezapomeňme i na tyhle ty externality. Děkuju. A ještě jeden pán mě přesvědčil, že budu mluvit jen půl minuty a že mu musím dát slovo. Tak prosím, máte příležitost. Dobrý den, Petiška, píšu diplomovou práci o tom, co se děti myslí o budoucnosti. A jenom bych chtěl říct, že děti často kreativní jsou a chtějí dělat povolání, které jejich učitelé ani neznají, let's players, youtubeři. A takže si myslím, že by bylo dobré si těch dětí už jako na to ptát a rozvíjet tu kreativitu, kterou často už mají přítomnou. Děkuju. Tak, krátké reakce s panem. Tam je důležité, co tady padlo, že pokud chceme změnit společnost vzdělávání, musí být někdy v České republice politika číslo jedna vzdělávání, a to musíme přispět, protože všude, ať je to Ontario, ať je to Alberta, ať je to Finsko, vždycky se stalo, že vzdělávání bylo politika číslo jedna. A potom ještě věc, finance, samotné zvýšení pedagogů nezvýší vlastně prestiž učitelské profese. To je jeden z dlouhodobých věcí, který to může přispět, ale ne krátkodobě. A když jsem zmiňoval to finské školství, která je dneska takovou mantrou, tak zrovna finské učitelé nejsou zrovna ve srovnání dobře hodnocení. Daleko je převyšují Angličané, Francouzi, ale je ta učitelská profese braná jako prestiž, nějaké jistoty a proto tam vlastně nejde, ale finance na to nehrává roli. A poslední vlastně ještě možná věc, že si důležité uvědomit, a co dělá hodně lidé vlastně problémy, že škola je dneska pouze jeden ze subjektů, který vzdělává. A na mnoha úrovních už vůbec ne ten hlavní. A s tím máme problém, že ten paradigma ten vůbec pracovat. A stále jsme uzavřeni do sebe. A úplně poslední věc, velice zajímavá, je třeba studie Alberta v Kanadě, když dělala svoji asi reformu a pracuje na tím dál, tak jedna z otázek byla napříč spektrem, jak si představují sami sebe, ať to jsou odborníci, nebo občané, nebo žáci v roce 2030. A moc dobrý studie na to vyšly a možná, že to je jedna témat, který by se mohli otevřít u nás. Já si to už tak převezmu. Já se teďka chvíličku rozdýchával, to, co tady říkala Tamara Kováčová, my jinak si vedeme diskuze zcela otevřeně, ale já si myslím, že za prvé se nechápeme. Protože ty jsou ty indiční mudrci, kteří zkoumají slovo, slona nevidí a každý vidí jenom tu část a hádá se, že slovo vypadá tak, jak si myslí. Jo. A za druhé já jsem neříkal, že chceme omezovat počty vysokoškoláků, ale že tím, že rozšiřujeme počty vysokoškoláků, tím snižujeme kvalitu toho výstupu, že tím vzdělanost nezvedneme. Tak prosím, já nechci Eduji opakuje to, že chceme omezovat počty vysokoškoláků, na to vždycky reagovat tím, že nám jde o to, že tu kvalitu té společnosti a těch absolventů nezvedneme tím, že jich bude víc a že jich bude přizpůsobovat podmínky vzdělávání. Fakt je to dlouhodobý proces a to, co tady pro mě padlo, teda Tamara říkala, to je typická projekce. Podle sebe shodím ty druhé. Jestliže já jsem vysokoškolák, angažovaný, vzdělaný, a snažím se něco měnit, tak ti ostatní nebudou stejní jako já, budou mít různé, jiné. Je to prostě, omlouvám se, je to projekce toho... To byla studie. To byla studie nebo nestudie, já jsem hluboce přesvědčen o tom, že tím, že budeme tlačit někoho někam, co mu nevyhovuje, nějaké vzdělání, třeba humanitní, byť je teda... Já se omlouvám, já to vstupujeme, já musím končit. Bytě teda úplně orientovaný na něco jiného, tak my tu kvalitu toho nejen vzdělávání, ale ani společnosti nezvedneme. Pardon, budu to opakovat stále. Ostatní tady nebudu. Já myslím, že tuto otázku nechůru kuláru není úplně centrální v naší dnešní diskusi. Díky. Jasně, chápu to. Jestli máte krátký komentář k tomu, jestli nemáte, ale nemusíte. Já mám hodně pro statistický čísel. Mluvila bych to, protože jenom dvě statistiky. Korelace mezi, byť se mluvila o tom, že všichni se hrali o peníze, korelace mezi platy učitelů a výsledky žáků, které je nejnovější studie OECD,
ano, tam korelace je přímá, čím v zemí, kde jsou čím lépe placení učitele, tím lepší jsou výsledky v žáků a studentů v těch školách a uplatitelnost na prvých číslech. Jako jasný výsledek. Druhá věc je, jestli máme vysokoškoláků moc nebo málo, kolik jich má být. To je, celý je to v podstatě o státní administrativě, která nekoná, nemyslí a dlouhodobě nekoná v souvislostech. Když se podíváte zase na data nejenom kolik je studentů, ale kolik je výzkumníků a kdo je čistá lacen za posledních 7 až 8 let, přibylo dneska výzkumníků v Česku je 60 tisíc, z toho 26 tisíc je ve veřejném sektoru, kdysi bylo v akademické sféře 7800 lidí, dneska podle statistiky je 8 tisíc, dohromady ve státním sektoru 10, na vysokých školách, veřejných vysokých školách 16 tisíc. Před 7 lety tam bylo necelých 10 tisíc lidí. Když se podíváte na peníze, vysoké školy, dnes velká většina veřejných škol je z poloviny placena jako výzkum. Takže ono ty souvislosti, když je pak vezmete, tak všichni mají, ve skutečnosti je to tak, že všichni mají 10 úvazků, nikdo ani pořádně neučí, nikdo pořádně nedělá výzkum a z toho pak plyne, že když mluvíme o inovacích ve skutečnosti, my nejsme inovační společnost, protože jsme vlastně ve skutečnosti k těm inovacím nedochází, jen to dochází pod tlakem. Výsledek pak je, nebo výsledek, jedna z věcí velmi významných je, že my nejsme koneční producenti výrobku, ale jsme jeden až dva kroky v produkčním řetězci a celý ten systém znamená, že ta nová, to, co jsem označila za novou průmyslovou revoluci, tak je vlastně velkým rizikem pro celé Česko. Ale začíná to vzdělávat. Jak můžu samostatnou přednášku na pětku? Já jsem rychlostně jenom dvě myšlenky, které mě tu toho napadly, nebo jedno je takové shrnutí, pro mě tam asi důležitý motiv v té debatě bylo jako to, jestli škola, školský systém, jestli se tam bude posouvat tím směrem, že bude připraven vlastně zpracovávat to vzdělávání, které probíhá mimo školu. Jestli se dokáže posunout od toho, že nebude tím samotným vzdělávatelem, hlavně poskytovat informací, ale tím, kdo je jaksi koordinátorem všeho toho vzdělávání, které se dneska člověk dostává různými formálními cestami. A druhá věc, která mě toho napadla, když pan doktor Anděl tady říkal, v čem všem se nejde objektivněji dokládat ty nedostatečnosti, nebo ta nedostatečná připravenost na některé věci, tak že mi připadá zajímavé čekat teda na to, jak dopadne PISA 2015, kde kromě těch klasických věcí, na které třeba české školství možná něco začalo už reagovat, tak se objevují ty věci toho typu nekognitivní výstupy v přírodních vědách třeba a zejména připravenost na týmové řešení problémů, tak myslím, že to bude možná zajímavá odpověď pro české školství. Děkuji. Já se asi neodvažuji shrnovat tu první část diskuze, protože těch podnětů, co by se dalo zlepšit nebo co nás trápí, bylo hodně. Přišlo mi, že co rezonovalo, je, že jsme v situaci, že musíme být připraveni na změny. S tím se opravdu ztotožnil asi každý v panelu a zdálo se mi, že to bylo součástí i příspěvků z pléna. Dovolte, abych se posunul k dalšímu takovému klastru otázek, další skupině otázek. A už se posuneme přímo k té naší vizi. Máme konferenci o vizi vzdělávání. Dopoledne tady byla Petra Skalická, která představila, že skupinka lidí, teda větší skupinka, vycházelo to z velké skupiny, ale přece jenom pořád skupinka, když to porovnám s velkým plénem, které je tady, si něco vymyslela, nějakou vizi. A teď je ta důležitá otázka, tak jako vidí se vám to. Ta otázka zní, vystihuje podle vás ta představená vize vzdělávací potřeby lidí, dětí v České republice. A když to potom konkretizuju do více nějakých podotázek, tak je něco teda konkrétního, co se vám na té vizi líbí? Další podotázka, je něco konkrétního, s čím v té vizi máte jako opravdu velký problém, s čím zásadně nesouhlasíte? A
Poslední otázka, a je něco, co tam významně postrádáte, něco, co tam chybí. Jo? Takže celá ta skupina těch otázek se vztahuje teďka k vizi, vzdělávání, té, která tady byla představena. Co tomu říkáme, co se nám na tom líbí, s čím máme problém, co nám tam chybí. Já tentokrát poprosím, že bych to vzal od praxe ze školy. Co tomu říká, že chce říct? Říkám tomu asi dvě věci, tomu řeknu krátkosti. První je, to se dá, že Petra vlastně tady zmiňovala, že to vychází nějaký dokument. To znamená, že to není něco izolovaného. Na druhou stranu, když ta strategie 2020 má vlastně vizi. Tam je krátkosti, ale je tam vize. A možná trošička to skončí tady, když se o tom debatovali, takže myslím si, že ta provázanost při tvorbě tohohle mohla více vzniknout ty dokumenty, které už existují. Protože některé ty hodnotové věci, ať už jsou to dneska do školského zákonu, tak v paragrafu 2 se mluví o různých věcech, jako důvěře, toleranci, respektu. Takže si myslím, že šlo to více vlastně zakomponovat a možná, že to je etapa, která teprve nastane, takže to k tomuhle, k tomu propojení. A další věc, co mě teda zajímá, kdybych se měl na to podívat s praxem, tak mě první otázka je, by mě zajímala, co s tím dál, jak s tím dál zamýšleno. Protože asi si, když bych to měl tak trošku humorně říci, asi si budete představit, kdybych to vzal do školy a řekl, takhle vlastně budeme učit. To vlastně asi úplně by nefungovalo, tak tam bude pro mě velice zajímavé, jak s tím dál. A to se týká asi důležité věc, která mi tam teda chybí, je taková ty výstupy, ty dovednosti, které by si z toho měli vlastně vzít a v praxi pracovat. Protože ty kompetence, to se asi není problém s tobou. Ale problém je, co s tím dál. A tam třeba i ještě jako zmíním, třeba Nový Zéland, Kvinku, nebo jestli má třeba Albertu, tak vždycky se pracuje s učením, s kompetencemi a potom s výstupy. A tam je vlastně návod, jak s tím dál pracovat. A možná proto mě teda možná chybí ještě trošku větší akcent na celoživotní vzdělávání a to by to vlastní řízení pro sebe vzdělávání, to znamená takový to vlastní řízení, který v těch kurikulách se světových se hodně objevuje. Tak to právě myslím. Moc děkuju. Klidně poprosím rovnou dál Miloše Rakouského, co on tomu říká. Já možná v souvislosti s tou pravdou, která je schovaná ve všem. Takže to bude z mého pohledu pohled na realitu. To je jeden z pohledů, jeden z názorů, jak to má vzdělávání, má vypadat a rozhodně ho nechci negovat. Prostě všechny tyhle ty dovednosti jsou potřebné. Ale já, když jsem se na to díval, tak jsem si kladl otázku jednu, zase abych byl polemický, že tady rozpoutáme, co vlastně takový člověk dělá, čím se živí. Že je takový sebevědomý, otevřený, angažovaný a zapotřený. A nepřišel jsem na to, co je vlastně zdrojem jeho obživy, za co prodává nebo za co směňuje svoji práci. A jediný mi napadl samostatně hospodařící zemědělec. Což je jedna z možných vizí budoucnosti, nechci tady prodlužovat, ale asi ne jediná. Takže já bych se tady zamyslel taky nad praktickou využitelností toho vzdělání pro obživu, život, tak aby člověk žil ten život tak, jak ho chce mít a nebyl nucen dělat věci, které nechce dělat. Já se jenom omlouvám, že do toho zasáhnu. Mohl by se ještě být konkrétnější v tom, v čem vám nepřipadají ty věci, využitelné pro práci, nebo je to, že tam nenacházíte charakteristiky, které by byly využitelné ve světě práce? Je to stejné jako se strategií 2020, když jsem se dozvěděl z úst pana ředitele Kepperova gymnázia, že strategie 2020 reflektuje, teda strategie vzdělávání, reflektuje požadavky zaměstnavatelů. A já, když jsem tu strategii otevřel a viděl, tak tam v podstatě není žádná strategie vzdělávání uplatnitelnosti. A velmi těžce jsme tam teda do nějakého jednoho dvou bodu dávali. Měli jsme s tím velký problém s ministerstvem. Takže já říkám, je to jednostranný pohled na to, co vzdělávání má lidé rozvíjet, ale chybí tam ta stránka toho praktického uplatnění, tak aby člověk byl schopen se sám uživit. To je filozofická otázka, to tady do toho
jim dělů nedostanete. Jo? To je otázka vnímání reality a dívání se na, na to, jaké jsou vlastně životní potřeby a cíle každého člověka. To nedokážu konkretizovat, co by tady chybělo. To je prostě jeden segment, jeden pohled. A ten druhý pohled je vzdělávání pro uplatnitelnost. Já to chybí úplně. Děkuji moc. Poprosím paní Bískovou. No, já myslím, že pokud se si stanovuje taková globální, že není důvod s tím nesouhlasit. Naopak, jak si dobré je tu vizi formulovat, protože pak praktickými kroky se ukazuje třeba například materiál plány ve skutečnosti, to takto vnímáno není. Čili vznikne-li všeobecný konsenzus na této vizi, je formulována, tak si myslím, že je to dobře. Samozřejmě pak je další věc, ale co je vlastně pustí? To jsou ty jednotlivé sentence uvnitř toho kruhu a tam už si myslím, že jak si dost se bude to lišit, co kdo čím rozumí. Například jen to jednoduše, když to předvedu paní kolegyně, mluvila o zakotvenosti. Z mého vidění zakotvenost je, ale že připravujeme globálního občana. Ale teď to není polemicky, jo? Ale z mého vidění globální občan, zakotven, co to znamená? A tam začnou ty rozdíly. A pak to samozřejmě musí vést k tomu, že se to rozpracuje až do nějakých školských osnov. Ale tam teda té diskuze asi bude, obecně ano. Děkuji moc. A poprosím Jirku Kulicha. Jirka byl vlastně jedním z těch, kdo se na formulaci té vize podílel, takže možná ta jeho odpověď by mohla směřovat ne k tomu, jestli s tím souhlasí, ale spíš, co říká tady na názory ostatních, jak by to okomentoval. Pokusím se, nicméně na začátku řeknu, čeho já si byl po tom procesu, že jo, jako, tak já teda jsem byl nějaký tři čtyři roky, to myslím zjímal, tady těch pár dětí, tak čeho já si jako o tom cedím, tak mělo to přijde ohromný ten aspekt, který do toho někteří kolegové vnesli, že je to pokus o formulaci stručnou, zapamatovatelnou směrující. Ono to je dost někdo zní jako jisté, já nevím, formální, které nebo jak to nazvat, ale případ mi toho je důležité, tak potřebuji to tady slovit. A potom teda pro mě, z mého pohledu, jako je ten materiál jako velmi hodnotný tím, samozřejmě tu diskuzí dlouhou, která je s tím skrytá, ale jako tím výsledkem toho je, že z mého pohledu je ten materiál hodně vyvážený a s upřímnou snahou zahrnout tam třeba všechny aspekty života člověka, všechny možné role, ve kterých se ocitá. A myslím, že tam se to hodně třeba přemýšlení o tom, že se ocitá v roli profesní, stejně jako v roli občanské. A určitě mě teda zajímavé tady slyšet ty pocity, pokud třeba takhle profesní tam jako není z toho, jako není z toho úplně srozumitelná. Pro mě teda ještě je to důležitá třeba v té vážnosti ta věc, to určitě tak, jak bylo v té části debaty, byla ta připravenost na změnu, nebo schopnost zacházet změnami, schopnost žít, reagovat ve světě, který se rychleji a komplexněji mění a mění. A tam já vidím třeba jako, nebo je pro mě to jenom ilustrace té významné vyváženosti z mého pohledu, že tam na jedné straně je ta otevřenost ke změnám. A na druhé straně je tam právě to porozumění sobě samému, porozumění tomu, jak jsem navázán na místo, kde žiju, porozumění tomu, jak jsem součástí lidské společnosti a přírodní společenství. Tak to jenom jako ilustruju jako ty aspekty a možná bych tam ještě zareagoval teda na kolegu Rakouského. Já si řeknu ze svého pohledu, že já jsem to vnímal tak, že pro ten, jak to říkat, svět práce, takže je tam řada implicitních předpokladů, že jako stále se učí novému a že je to v této chvíli to pro někoho jasně vyřečeno, to vzdělávání pro uplatnitelnost vědou je tvořivý a podnikavý, vytváří nové příležitosti pro uplatnění své i ostatních. A zároveň je to možná teda jako začátek té debaty, co by tam ještě, jak by to ještě bylo mít v té stručnosti, která by přišla tou významnou hodnotou formulováno jinak. A možná ještě teda jako na jednu větě v té debaty, jestli ještě můžu řeknout, tady zazněla dneska je otázka od Břetislava, jako co s tím dál, jak se to bude dál rozvíjet. A na druhou stranu tady zaznělo, že je to vlastně zatím jeden pohled na věc, tak tohle to je prostě pohled, který vznikal že od nějakého kuchlíku, který s tím začal, který se postupně myslím rozšiřoval, navaloval od nějakého rozvojového a individuálního vzdělávání přes občanské vzdělávání, zároveň třeba zejména neziskové organizace, akademickou sféru. A myslím si, že jako jeden motiv, který zatím
je zkusit na takovéhle formu a na další formě vést debatu o tom, jestli ten pohled na tu základní věci, na ty základní cíle právě mám podobný, jestli se v tom najdeme já i kolega Radhouský. A teprve teda po té, co se zjistí ta dožina, komu je to ještě společné, nebo jaké mi to rezonuje, tak si myslím, že pak má smysl jakoby ta debata, do jaké míry, do jakých konkrétních form to rozvíjet. Zatím existuje takový zásobník věcí, které se tam nevyšly, jo, a které jsou někdy poznamenány pod čarou, které byly vlastně vůbec není. Tak já ještě se zeptám, jestli pan Radhouský chce na to rovnou nějak reagovat, že tady se to už vyvstala taková polemika konkrétní. Já budu velmi stručný, aby jsme tady vydrželi tu slíbenou diskuzi. Já vnímám, že to je snaha zapojit všechno, jasné, že každý stojíme na jiné straně toho slona, jak už jsem tady začal popisovat, a možná nevidíme to, co tam jedna strana chce vidět nebo vidí, můžeme tady prodefinovat ty věci, ale jednu větu, jako, co by se zdálo, jakoby vhodné, tady je třeba napsal, je připraven na uplatnění v reálném životě, tady a teď, jo. Když to tak řeknu do toho zapojení například, ale je to fakt otázka diskuze, jenom chci říct tady větu k tomu, my jsme mistři pro 15 let ve tvoření strategií, výzví, opatření a tak dále, prostě to není to, to je obecná poznámka, to nás donutila Evropská unie, my jsme to velmi rádi, udělali a v podstatě já nevím o strategii, která se přenesla do reality, respektive která byla dotažena dokonce i s tím vyhodnocením. Pokud se nějaké vyhodnocení, nějaké strategie dělá, tak se dělá ex post a s tím, že no, ono se to sice moc nepovedlo, ale teď máme novou strategii a ta se nám určitě povede. Čili já bych velmi, nebo já bych raději ty věci dělal, když to je důležité vidět cíl a vidět směr, ale radši bych ty věci dělal a nekoukal se na nějaké konkrétní body strategií a vizí těch, co tady měli tisíce a v podstatě nás nikam nedovedli, to vzdělávání. Děkuji. Ponebo myšlenou tady pro mě. Ještě reakce z panelu a pak dám už konečně slovo publiku. Já jsem neřekl kolegu prostou věc. Každá tady ta věc tady předkládá, já jsem bezpěr vlastně jako soudím, ale když se udělám třeba důlí knihy, kde máme kompetence rozpracovaný, tam potom se budu narážet na to, že něco na papíře je to dovést do praxe. Protože byla kniha, byla primárně stavěna na kompetenci a do kompetencí se měl dávat opravdu obsah. Bohužel školní vzdělávací programy vznikly tak, že jsme měli ten stav obsah a do toho jsme dávali ty kompetence. Tak tady na tom jsem narážel, že to je jako fajn a vůbec hospodnická schoda úplně výborný, ale potom je potřeba mít lidi, kteří dokáží to vlastně předat do terénu, aby to mohlo fungovat, což by mám jako ten nejdůležitější krok, který by se následoval. Díky. Tak, já na to vám se tady hlásí. S povolením vezmu slovo opět za ty, které tohle dokument dávali dohromady. A pokusím se reagovat, pokusím se slovo trošku obhájit. A to z toho důvodu, že my jsme opravdu hodně diskutovali nad každou tou větou, která tam je. A snažili jsme se opravdu mluvit o tom světě práce, o té uplatnitelnosti. A bylo by docela fajn, nebo to, že jsme vás tady pozvali, je taky proto, že chceme tam prostě doplnit ty věci, tak, jak se musíte. My jsme tam ohledně té práce dali větu, je tvořený a podnikavý, vytváří nové příležitosti pro uplatnění sféry úspěchu. Mysleli jsme si prostě, že ten člověk nemá být pouze zaměstnatelný, ale být schopen si to svoje pracovní místo vytvářet taky sám. To se nám zdálo jako důležité. A ještě jenom, abych obhájil vůbec to, že pracujeme na vizi, jde nám o to, aby vlastně byla příležitost se k tomu vzdělávání nějak vyjádřit úplně všechny možné různorodé skupiny ve společnosti a vlastně tohle to byl takový rámec pro diskuze, jenom aby vlastně bylo o čem hovořit v tomto velmi širokém tak. Já vidím, že Miloš Radhouský by rád reagoval a potom ještě od výzkova a pak zase budete mít slovo. Já jenom stručnou reakci, omlouvám se. Ona ta samozaměstnatelnost, která z toho vyplývá, je pro tu nejistou budoucnost dobrá a zajímavá. Ale ne každý může být samozaměstnatelný a téměř, nebo mizivé procento bude vytvářet nová pracovní místa. Jo. Já bych tam rád viděl tu
skutečně tu zaměstnání. Já vím, že některé skupiny to vidí velmi negativně, že jdou zaměstnancem, či aby tam dělali tu zaměstnaneckou pozici, nejenom zaměstnavatelskou. A jenom doplním, pokud se slyšel jsem včera na SF komitý statistiku, a teď budu citovat úplně detailně, ale snaha snižovat nezaměstnanost nezaměstnaných tím, že jí dá šanci vytvářet si, čili sami se zaměstná svůj vlastní biznis, vede k tomu úspěchu asi 15%. No, já jsem jenom chtěla říct, že si, jako, to bych podporovala, aby existovala zhoda na nějaké vizi. Ne, to není nápis, je důležité vědět, mám jiný příklad, když třeba my máme dělat program výzkumu, tak ale musíme vědět vlastně, proč má stát vydávat peníze zrovna na tu určitou oblast, čili tam nějaké zacílení a říct, jako k tomuto směřujeme, je nezbytné. Jakmile tohle nemáme, tak pak děláme spoustu opatření a spoustu peněz ztratíme na to, co zrovna koho napadne, že je to hezký, nebo má pozitivní dobře. Tak otočím zase otázku do pléna. Co říkáte na tu vizi? Souhlasíte s ní? Něco se vám na ní líbí? Něco vám tam chybí? Něco je zásadně špatně? Jedna, dva. Tři. Já jsem Anděl. Já bych měl jenom pár poznámek. Já už jsem to řekl na setkání, kde se vlastně o tom mluvilo. Mně to trošku víc připadá než vize jako vlastně cíle a hodnoty. Jo. Vize je trošku něco jiného. Jako vize je vlastně vidět ty jednotlivé principy, cíle v jejich vzájemných vztazích. Oni totiž mohou být v nějakých vztazích, ve kterých se doplňují, ale mohou být také v napětí nebo dokonce v konfliktu. A vlastně ten narrativ té vize, vize je narrativ. Tohleto narrativ není úplně, to jsou koncepty. Ale narrativ je, jak oni souvisí a jak oni souvisí v nějakém časovém plánu. Jo? Když mluvíme o vizi, mluvíme o budoucnosti. Ale jaká je to budoucnost? Je to krátkodobá, střednědobá, dlouhodobá? Mimochodem, tady to nedorozumění mezi vámi je z části, že jeden mluví o krátkodobé pohledu a druhý mluví o dlouhodobé. A podobně to může být i nejen v tom časovém horizontu, ale i v tom prostorovém horizontu. Jo? Máme Českou republiku, máme Evropu, máme globální svět, takže myslím si, že tady je ještě hodně práce. Díky, předávám mikrofon. Děkuji. Já se jmenuji Jarmila Blašková, jsem z Národního institutu pro další vzdělávání a v posledních 6 letech jsem prošla mnoha různými projekty. Vzdělávání, poslední projekt, který se teď právě ukončili a tlačíme ho do praxe, tak je projekt Etická výchova a učebnice. A já bych si dovolila z praxe něco. Vlastně ta vize, ten obsah, který tam je, tak velice dobře konvenuje s obsahem a náplní etické výchovy. A vlastně účelem je, aby, a to se nám právě projevilo i v rámci toho projektu na školách, konkrétně na asi 60 školách v celé republice, že ti žáci, kteří jsou vedení k sebevědomí, otevřenosti, zakotvenosti a angažovanosti, že se projeví jako dobří žáci a studenti i v ostatních oblastech, nejenom v té etické výchově a v těch měkkých oblastech, ale jsou i dobří v té matematice, lépe se s nimi pracuje nebo v jiných předmětech. A také jsou, a už v tom dětství se projevují jako lepší budoucí občané, takový ti plnohodnotní, protože vlastně jdou k té pro sociálnosti, učí se komunikovat, učí se chápat, vnímat sebe samého druhého. Takže řekla bych, že to je v té vizi, že to jsou určitě kvality, které umožňují člověku, aby se vzdělával cílevědomě, aby skutečně nebyl jenom studentem třeba pedagogické fakulty nebo elektrofakulty, ale aby byl pedagogem a aby byl tím inženýrem a podobně. Děkuji.
Markéta Pastorová, Národní ústav pro vzdělávání. Já si dovolím tady malinký předpěch, že odhlídnu od veškeré problematiky, kterou se zabývám a zaměřím se na jednu, která je asi mě nejvíc vlastně a věnuji se přes 30 let. A to je se vzděláváním v oblasti umění a kultura. Já jsem velice ráda, že tady zaznělo to z vašich úst, paní předsedkyně, že je zapotřeba komplexní vzdělávání. A i tady zazněla vyloženě jako pojem ta oblast umění a kultura. Já se samozřejmě nebudu úplně přímo vyjadřovat tady k té vizi, beru to jako je to prostě první seznámení. Určitě jakákoliv diskuze prostě je vždycky dobrá. Já bych si jenom nesmírně přála, aby někdy celá ta oblast umění a kultura, která do vzdělávání je, a když se vlastně podívám na ten průřez, tak to opravdu je od mateřských škol až po vysoké školy. Já mám začátky, rozjezdy mám to malé, tady mám vysoké školy. Tak abychom k těm diskuzím byli přizváni. Protože ono se často bohužel mluví o kreativitě a přitom ta kreativita je vyprázdněná, o které se mluví. Domnívám se, že umělecké obory, které tady velmi dlouho existují a mají prostě postavení na vysokých školách, na uměleckých školách, že k tomu mají co říct, že možná mohou navrátit těm slovům ten obsah. A mohla bych tady mluvit jako velice dlouho, snad jenom úplně na závěr k jedné věci. Tam je psáno o člověku zakotveném a o globálním občanovi. Já mám velkou úctu k těmto věcem, že se také věnuji spolupráci ohledně globální výchovy, ale já si jenom chci upozornit, že globální občan může být, ale zatím není globální tělo. A já bych byla velice ráda, aby člověk také měl šanci být zakotvený sám v sobě, zakotvený ve svých smyslech, ve svém těle, protože to je ten zdroj zkušeností, který je skutečně jako možný prožít. A potom úplně naposled je tady velké množství paměťových institucí, které právě vlastně mají možnost předávat určité postoje a hodnoty a kultivovanost. A úplně poslední na závěr, přála bych si, aby rodiče přestali být mnohdy infantilní a přizpůsobovali se svým dětem, protože učitelé pak budou mít daleko lehčí práci. Děkuju. Předtím bych chtěl reagovat s panem Luhu. Souhlasím, co tak vlastně paní vlastně říkala, protože my z základní střední školy jsme degradovali naprosto umění, že umění je výtvarná hudba. A víc vlastně umění není, takže od základu, já mluvím jako z hlediska, nebo chce tady tady, teďka nevím, jste tady s tím vlastně pojetím toho vzdělávání, který takhle zbrávám, a právě vlastně samozřejmě nesouhlasím. A snažíme se to na ohled řešit a třeba takový kreativní příklad je, když se teďka reformují, třeba když se teďka singapurský kurzum, tak vychází z kreativity a vychází právě z umění. A jinak v Americe vlastně kreativita vstupovala do 70. let, když do ostatních oborů a u nás není dobré, bude a to se přicházet. Takže asi tak. Rozhodla jsem si, že potom to je případně na nějakou osobní diskuzi. Takže jsem k dispozici. Děkuji. Ještě jednu reakci z panelu nechám Miloše Ratouského a pak vrátím slovo zpátky do publika. Nebo paní Jízková ještě tak dvě reakce z panelu. Občas na tady slovo vyjadřujeme, jakým způsobem. Jedna způsob. Dovolím si reklamu, že jsme, my máme teď galerii TAM s technologickou agenturou do budoucnosti TA.M, M je řecký, máme to řeckého neurologickost, nebo budoucnost technologickou agenturou, a je to galerie výtelného umění, velice vás, protože je tam zrovna výstava studentů,
umění a designu, fakulty umění a designu v Ústí nad Labem, jedna z dvou nejlepších současnosti v Česku. Ale tak říkám, jste vítání. Druhá věc je vždycky to, že je potřeba velice souhlasit s tím, že kreativita nesmí být vyprázdněný pojem. A že často se říká kreativita, kreativita celý. A přitom jsme skutečně snad jeden z nejkreativnějších národů na světě. Akorát jak to neumíme uchopit. Předvádím to vždycky na autě v současné době. Co je auto? Co pak je to motor? Když si vezmete, tak někdo z nejširšího okruhu, řekněme, unijní, klimatická změna jako velký téma, někdo vymyslel energetické úspory, dobře, to je z hlediska státu. Pak máte nějaký emise povolený, to je druhá věc. A jaký máte dneska auto, když nemáte zrovna elektrickou bezpečnost, já tím nesouhlasím, ale až budu na to technologii. Ale máte auto, který krásně vypadá, ale to není jenom prostý design. Ono je vytvořeno tak, aby to obmývání vzduchem bylo takové, aby vlastně si za co nejméně spotřeby jelo co nejrychleji. Už nemá světla, už má krystaly, jsem tam dokonce od Svarovského. Většina krystalů, které teď budou na denní světlo, je vyráběna, bude vyráběna v Česku. A máte, vypadá to nádherně, je to energetický úspor a to auto vedle motoru je nejméně 12 počítačů. A vypadá to hezky tak, že podle toho, na koho se míří designem, tak buď je to, že to na má smrkla a je to malinký, za to, když zatím jedete, tak vidíte, že se to tváří jako dítě, ty světla, anebo je to teda velká limuzína, protože jako míříte na někoho jiného. Potřebujete vědět sociologicky, psychologicky, do jakého jdete teritoria. Potřebujete všechny aspekty k tomu posloupení svému budoucího zákazníka, abyste vlastně vytvořili to auto. Tak já to zkusím zkrátit, ale možná jenom větu, tak jak paní předtím říkala, tak mě to evokuje to, že matematika je krása umění, nebo zdrojem toho, že matematické vlastně věci, které vychází z matematiky, jsou i krásné. To je možná propojení. Já velice slušně k té kreativitě, já sice mám technické vzdělání, ale nemyslím si, že jsem fakt idiot, že jsem si ty věci, pokud se mi nedostal ve škole, tak úplně nebo úplně. Pro mě kreativita, aspoň jak já vnímám to slovo, je tvořivost. Jiným je to synonym. A tvořivost vychází ze slova tvořit a tvoření. A já jsem chtěl říct tu větu, že my jsme dětem sebrali možnost něco tvořit. My chceme, aby něco opakovali, něco replikovali, ale netvořit. Tak prosím vás, vraťme zpátky do škol. Tvořivost, nechme je tvořit. Díky. Jiří Krulík, Centrum pro otázky životního prostředí. Mě už tady předtím té diskuzi a zvláště pana Radovského trochu jako zaznělo to vzdělávání pro ty pracovníky. Já trošku s tím nesouhlasím, protože třeba Německo vypadá tak, že je tam prostě minimálně dvakrát nebo daleko víckrát větší poměr zaměstnanců, kteří pracují v malých a středních firmách a 95% těch malých a středních firm v Německu jsou firmy rodinné. A já si myslím, že to je opravdu problém, který tady máme. Tady pořád se bavíme, že tamhle zavřeme doly a ztratí práci tisíc lidí. Ale to, co v tom Německu funguje, jsou právě ty rodinné firmy, které fungují 100 let, 150 let. A tohleto mě ta, jakoby ta tradice, která tady byla přerušena, tam je trošku v tom chybí. Děkuju. Určitě chcete reagovat. Podle statistiky, poměr malých středních podniků v Německu a u nás je stejný. To, že v Bavorsku fungují rodinné firmy, je pravda, ale u nás nikdy toto Bavorsku nebude. Jiná věc je, jestli může vzniknout řada malých podniků u nás. Jako jsou významné samozřejmě vždycky malé podniky a té nové situace budou velice významné, protože skutečně dochází k decentralizaci. Ale blbě dopadnou i ty pavorské. Ale opravdu něco veličky. Dobře, to vedám příběh tady na tu připomínku. Já to vnímám, rozumím tomu, snažím se všechny pohledy, mně to ale přijde, že my chceme v podstatě
když mluvím o ekonomice, jako o autě, my chceme to auto zastavit, vydat motor a chtít, aby jeho dál, jo, jako, tam, jako jinak a lépe. Já si myslím, že bychom měli to auto za toho běhu přestavovat, to znamená upravovat ty věci, ale s tu nějakou vizí, ale ne teď zastavit a teď něco změnit zásadně. Díky. Já si jenom dovolím vám připomenout otázky, než vám zase dám slovo, ke kterým máme diskutovat. Jo? Vraťme se opravdu k té vizi a zkuste odpovídat. Já vím, že odbíháme, jako navázali jsme všechny připomínky do tomu, ale stejně bych chtěl vás poprosit, abyste co nejvíc teď reagovali na úvodní otázky, nikoli na ty podotázky, které se tady rozběhly a další různé možnosti, na čím diskutovat. To znamená, líbí se nám, co nám v ní chybí, případně co nás v ní štve? Jednou jsem a pak já se omlouvám. Musím se přestěhovat. V té vizi. Mně se ta vize líbí. A řeknu proč. Protože učím dlouhou dobu kreativitu a mám hrozně rád, když něco je trochu jinak, než to všechno ostatní. A to je případ, který jsem zde našel. Tady je velmi mnoho inspirativních myšlenek, stručně vyjádřených, propojených. A myslím si, že je dobré na to pracovat, že je dobré o tom diskutovat, možná to spojovat ještě s jinými pojmy, nebo na nižší úrovni rozlišovat si, nacházet to, co podporuje prosazení takovýchto hodnot a způsobů chování. Myslím si, že by nebylo špatné se zamyslet ještě v rámci této práce na misí vzdělávání, protože ta bude říkat vlastně, proč to vzdělávání tady je, což my si často neuvědomujeme, a dokonce tady po textu debata taková je. A potom bychom se mohli dostat zase k dalším nějakým záměrům, jak by si udělat. Já vím, že to ve škole nelze použít, ono nelze použít ani ty rámcové programy občas. Ale toto si myslím, že by se udělat mělo. A potom, co je tady velice cenné, to nedělali zřejmě lidi tolik spjatí s tradičním školstvím, které je silně konzervativní, ale dělali to lidé, kteří mají blízko k neziskovým organizacím, kteří přímo pracují s lidmi, kteří jsou velmi často handicapovaní ve složité situaci. A myslím si, že pokud by tady přinesli ještě praktický moment realizace, že by byl, a to poměrně brzy, protože zřejmě to dokáže, jsou zvyklí rychle pracovat, tak myslím si, že by to mohlo být velmi významný impuls i pro ministerstvo školství a ostatní instituce, který by tam přinesl právě v duchu kreativity netradiční pohled. Děkuji. Díky. Předávám tady mikrofon, svítil se nejdřív vzadu, pak se. Děkuji za mikrofon a pozornost. Já mám pojem, teda problém s pojmem globální občan a pak na druhé straně máme si někde uchodit. Já nevím, kdo mi bude dávat občanský průkaz na globálního občana, jestli koheze nebo co. Globální občan podle mě je něco fiktivného, ale já vím, že já bych to rád domluvila. Pak je tady umění a kultura a kreativita. Ono, ty umělci si osobní, že oni jsou kreativní. Ale bez kreativity ani věda nepomáhá. Protože vy musíte mít vizi, musíte mít něco, co není ještě objeveno. Vy musíte cítit, že někde je díra, kterou vy chcete vyplnit svým výzkumem. A to je ta kreativita. A kreativita není každému daná, to si musíme uvědomit. Tak jako v každé populaci je 3 až 5% mimořádně nadaných dětí, tak takové procento je kreativních lidí. A z toho procenta je asi 30% psychicky labilních lidí, kteří žijí v jiném světě, v jiné imaginativní realitě. A takže o tom, abychom mluvili přesně, co já myslím pod kreativitou. A ta kreativita se rozvíjí tím, že budeme mít ty tzv. Projektové vyučování. Protože tam se naučíme toto, co tady všichni, že hráme, že nedokážou studenti. Oni když začnou studovat řeku vedle jejich blízka nebo co, tak tam objeví tolik inspirativních momentů estetických, ochrana přírody, vztah k přírodě, vztah k lokalitě, kde žijí a tak dále. Takže co je zajímavé,
jenom mi posledná věda. Já žiju v Chozeradě, kam jsem se přistěhoval před 4 roky. A je tam takzvané, oni tomu říkají, na louce, a tam jsme všichni napadení. A ta napadení nás zrazu pocítila, že jim schází kulturní prostředí. Tak jsme založili tam věřecký sbor, který zpíval teď na noci kostelu. Máme výtvarný kružek, dospělí chodí na výtvarnou výchovu, máme volejbal, máme cvičení a tak dále. A vždy jdeme po těchto aktivitách na pivo. Ono to není o tom pivu, ale je to o tom, že tam se stmeluje tím pivem ten kolektiv. Takže toto je potřeba a toto nám schází, protože jak se to jistě učitelé vědí, že když se v první třídě zeptáte žáčka, kdo umí kreslit, 90% z nerukovat. Když se ho zeptáte ve 6. třídě, umíš kreslit? 2, protože on nakreslil králičku zelenou. A paní učitelka mu říká, Pepičku, seš to ty? Ty seš udělal zelenou králu? Co to tu tady kreslíš? A Pepiček je vždy odblokovaný a nikdy už nebude diskutovat. Děkuji. Děkuji. Předávám mikrofon dál a jenom vidím pak Janu Dlouhou, Michala, Markétu Pastorovou a ještě tady další organizace. Děkuji. Já jsem nad tím přemýšlel právě jako v souvislosti s lidmi, který znám, tady nad těma čtyřma aspektama. A vzhledem k tomu, že studuju humanitní obory už nějakých 7 let, tak tam je obrovský problém s tím najít práci. A skutečně jako většina mých spolužáků práci nemá nebo ji těžko hledá. Ale když jsem nad tím tak přemýšlel, tak musím říct, že nesplňují většinou ty aspekty. A právě ty, který jí mají, tak nemají žádný problém tady s těma čtyřma věcma, ani těma dělčíma. Nebo? Tak to jenom v té práci, že asi to bude těžký, ale kdyby se povedlo tomu vychovat lidi, tak podle mě nebudou mít nejmenší problém s jenom práci. Děkuji. Já jenom velmi stručně jsem se chtěla zeptat, protože my opravdu nechceme, aby to bylo nějaký bezobsažný fráze, ale když tedy říkáte, že člověk by měl být připraven na práci tady a teď, tak řekněte taky, čím by měl být, jaký by měl být vlastnosti, jestli je to disciplína, jestli je to... My bychom to tam určitě, kdybychom věděli, že to je názor jakoby podniků z sféry jako celky, tak to tam může zakomunovat. Ano, my se tomu sedíme, musíme to probrat, já to mám napsáno, je připraven na pracovní uplatnění ve společnosti, něco takového, může to... Já bych teda taky si myslel, že tohle není na diskuzi nevládních organizací mezi sebou a pak na jednu veřejnou diskuzi s průmyslem. To je fakt jako docela jako těžký téma a je třeba právě proto, aby se tomu rozhodnutí došlo. A aby došlo k jakoby precizaci pak, nebo tak je nezbytný. Já se teda k tomu taky hlásím, protože k nějaké takové diskuzi, protože těch aspektů je skutečně celá řada a v principu, pokud se budou rozumět stejně, tak třeba to stačí, ale druhá věc je, aby si rozuměli i lidé, kteří spolu často nemluví, tak možná je potřeba to ještě jakoby více rozpracovat. Jasně. Děkuji. Já to shrnu, tohle je první nějaký výkon veřejné diskuze. Je skvělé, že tady máme lidi, kteří u původních diskuzí nebyli a nabízejí se, že nějaké hlubší diskuze mohou probíhat dál. A teď zase předám slovo. Jenom je to k tomu zakotvené dneska vlastně ve světě u nás používají takzvané zakotvené učení, což s tím slovem hodně je spolupráce, je to něco na principu trvalé udržitelnosti, ale víc tam rezonuje komunitní přesah. Takže dneska ve světě by to běžně vlastně pojem, tak by třeba zavětají dělají. Předávám Michalu. Já budu velmi stručný. Já tu vizi můžu samozřejmě chválit, protože do jistý míry jsem ji věděl, ale říkám do jistý míry, protože přece jenom toho přemýšlení tam bylo od jiných úrovních. Ale co bych chtěl říct, co mi připadá na tom důležité, že vlastně celá ta vize vznikala a i to reflektuje právě si vědomí toho, co teďka se děje na globální scéně. Tady tomu byl sice kratičký, ale tady tomu úvod. Vzniká tady nějaká společná globální agenda programu udržitelného rozvoje. A ona je to samozřejmě agenda strašně veliká, strašně nepochopitelná, strašně komplexní. A
ale ve své podstatě jakoby odráží potřeby toho současného propojeného světa. Já si myslím, že v tom smyslu, a to je tady to, co jsem chtěl říct, ta vize, to jak by ten člověk do takové doby měl vstupovat vybavení té vizi právě toho, těch věcí udržitelného rozvoje. A ještě jedna jenom poznámka, myslím si, že s tím souvisí, to je to globální občanství. Ono je to vlastně úplně jedno, jak tomu říkáme, jestli to občanství. Je to ale spíš jenom globální souvislosti. Já si myslím, že žijeme ve světě, který už se neglobalizuje. On je v podstatě hotově propojený. Když budete zítra tím být v Patagonii, tak tam v podstatě být můžete. To před 100 lety prakticky nešlo. Když jste mohli chodit k tomu ohníčku, dát si to pivo, mohli jste o tom přemýšleli. Dneska, když budete reálně tím, tak během hodin, chápe společný vzduch, dotýká se vás společné klima, pokud se pokud budou ptát ledovce, tak si nemůžeme prostě říkat to, že to je nikdy daleko, že se nás to netýká. Nás se dotýká jako každého jednotlivce, mělo by nás to zajímat, to je ta podstata toho globálního občanství, to znamená to vědomí té mé příslušnosti, nejenom tomu lokálnímu, protože to lokální vám vždycky zůstane. Vždycky zůstane žít, jak se ve své komunitě, ale pak se posouváte na ty další úrovni. Děkuji. Já samozřejmě mě to nedá. Já jenom jsem tady chtěla reagovat na pana kolegu, aby mi to myslelo určitě dobře. Ale prosím vás, to nebylo o tom, že si umělci něco převlastní, ale naopak velice umělecké vzdělávání, které bych to rozlišovala, něco jiného výkonný umělec a umělecké vzdělávání. A nám jde především o to, jestliže to vzdělávání má být komplexní, takže bychom nesmírně rádi za umělecké vzdělávání byli také přizváni do debat, protože jsme přesvědčeni o tom, že máme co nabídnout, máme popsané procesy, jakými způsoby se může rozvíjet jedinečná osobnost tak, aby ona i v okamžiku, kdy bude pauza a nebude mít práci a bude třeba to takové mezi období, protože tohle bude také, co bude prostě se přicházet a množit, tak aby ten člověk měl svůj osobní program, ve kterém se sám bude moci rozvíjet. Takže je to skromná nabídka spolupráce, nikoliv za spolupráci, nikoliv pícha. Díky. Tady máme ještě jednu ruku, dvě ruce a tímto dovolím si ukončit zase tu diskuzi z publika. Dobrý den, Robert, já jsem fond pro moderní vzdělávání. Já bych se ještě chtěl na chvilku vrátit k té problematice práce. Já docela souhlasím s tím, že by to tam jako mělo nějakým způsobem být, protože možnost pracovat je podle mě jedna ze základních potřeb člověka a můžeme to vnímat v současném globalizovaném světě, kdy spousta lidí vnímá určitý strach, dejme tomu aktuálně z uprchlíků nebo z imigrantů obecně. A myslím si, že to je hodně daný tím, že lidi mají prostě strach, že přijdou o práci. A z toho, co tady napsaný v té vize, tak mně se tam líbí ta věta váku do života a chce se rozvíjet a přijde mi, že bych to ještě rozšířil trošku o tu jako možnost nebo schopnost rozvíjet se i v pracovním uplatnění, aby ten člověk jako uměl, dejme tomu, vyhledávat své příležitosti. Myslím si, že to je i o tom jako umět kontaktovat ostatní lidi a zasíťovat se nějakým způsobem a prostě vyhledávat si ty pracovní příležitosti. Možná, jak tady plyne ta debata, tak mě tam chybí jedna taková věc, a to je vlastně, nevíme, člověk v jakém věku by vlastně měl být jako produktem tohohle. Když jsem se třeba díval na kurikulum Singapuru, tak tam se mě líbilo, že to je právě rozpracovaný, že co vlastně přinese výstup ze základní školy, co ze střední školy, co z vysoké školy. Takže možná bych tady to rozpracoval. Moc díky. Poslední příspěvek na Praskanice. Já bych ještě ráda reagovala na to vůbec pojetí té vize. Já si skutečně myslím, že vize
má být něco krátkého, stručného, co si zapamatujeme. Pro mě vize je takový ten obláček, ke kterému míříme. A samozřejmě jakoby pod tou vizí je nějaká mise a nějaké konkrétní cíle. A ty cíle, ty už jsou potom jako jasně nějak časově omezené, můžeme říct, že jsou třeba nějakým způsobem smart nebo nějak jinak charakterizované, ale tam už konkrétně víme, co chceme a kdy. Jo. A určitě vize může být doplněná nějakým narrativem, jak zmiňoval pan Anděl, ale já si fakt myslím, že tohle je to, co nám tady chybí. My máme spoustu cílů, ale opravdu nemáme něco jednotného, k čemu chceme mířit. A když Břeťa říkal, že ve strategii 2020 vize je, tam je kapitola vize. Ale začíná tím, že smyslem vzdělávání jsou čtyři hlavní cíle. Jo, tam není popsaná vize, takže opravdu v žádném dokumentu, aby nejenom každý, jak jsem říkala, rodič, ale i to dítě a každý člověk, každý učitel věděl, co je smyslem vzdělávání v současnosti, tak to popsané není a my jsme cítili potřebu začít právě tím. A když jsme něco vytvořili, tak se to nejprve prodiskutovat a teprve potom se pustit do těch jednotlivých konkrétních cílů. Moc děkuju. Já se zeptám, jestli někdo v panelu cítí naléhavou potřebu se vyjádřit ještě k tomu, co bylo, co teď zaznělo, ještě je třeba něco okomentovat. Ještě je krátce, co jsem zapomněla říct i ráno, že jsem chtěla říct, že pro nás také důležité, z čeho jsme vycházeli, že jsme se zamýšleli nad tím, že my, většina z nás, prostě pracujeme v oblasti vzdělávání nebo neziskových organizací, a že když chceme, aby ta vize byla pro každého, že si musíme uvědomit, že každý jako nejsme jako, není jako my, nebo že my máme podobné vidění světa, a že lidi mají různou hodnotovou orientaci, jsou různými osobnostmi, osobnostní charakteristiky, tak jsme se snažili vzdělávat a zaměřovat i na tyhle ty věci, aby tu vizi mohl přijmout i ten člověk, který si raději užívá toho života, nebo který je více konzervativní, nemá rád ty změny, tak aby i pro něj tam ten prostor byl. To jsou právě ty potřeby, ale já tady jsem mluvil. Jenom se nevěděl, kdy to mám říct, ale je jasné, že vize může být individuální nebo skupinová. To, co tady vidím, je nějaká skupinová vize, je to obecná vize. Je jasné, že při hledání toho sdílení, ti autoři musí projít i tím, že budou některé své děti v té tvorbě prostě odmítat, jo? Něco z toho musí se změnit nebo vypadnout, tak, aby mohlo to přijmout větší množství lidí. A jenom jsem chtěl, tady mě to připomíná toho pořád v hlavě, oni ten Exupéry, jak říká, že čím větší chrám postavíš, tak tím více lidí do ní dostaneš, čili jako, je to velká námaha, ale potom ten výsledek stojí za to. Takže ta vize se musí sdílet s tou bolestí těch změn. Tak, výborně. Já to tady ukončím, protože mi to úplně skvěle nahrává na třetí okruh otázek, kterým bych rád přistoupil. Teď jsme se bavili o té konkrétní vizi, co se nám na ní líbí, nelíbí, jaké jsou naše připomínky a tak. A teďka bychom se měli podívat více na takové procesní věci a otázky, které trochu nastínil právě teď Miloš Ratouský. To znamená, proč vlastně my vůbec takovou sdílenou vizi potřebujeme? Jak by měla vzniknout? Tady je nějaký pokus, pár neziskovek a akademických pracovníků si se to dohromady něco udělali, ale Miloš Ratouský nám říká, že to ještě není ta sdílená vize. Tak teďka by nás zajímaly vaše podněty k tomu, jak má teda vzniknout ta sdílená vize. Co pro to musíme udělat? Proč ji vlastně potřebujeme? A ještě vaše taková reflexe, jestli to, co jsme tady vytvořili, tady ta konkrétní vize, už může být něčeho takového základem, podle vašeho názoru, anebo si myslíte, tak jako dobrý pokus, ale jste trochu vedle, pojďme tu sdílenou vizi začít vlastně úplně znova, musíme nějak jinak. A poslední věc do toho souboru otázek, která mě napadá, je, jak vy sami k tomu můžete přispět. Ona ta sdílená vize nevznikne sama od sebe, že jo, nenapíšou ji ani neziskovky, ani nenapíšou na ministerstvu, na tom asi jinak se musíme společně podílet. Takže co pro to můžu udělat já, nebo my jako instituce? Já to zase pošlu do panelu,
teda, já se fakt pomohlám, jo, mě se průvodek. A nejde jinak, mám hodně takový program, omlouvám se za to. Já myslím, že ta třetí otázka je přitom nejobsažnější. Takže tak jako dlouho bych to viděla teda aspoň. Ale protože to krátkosti, co jste mi řekla, nejde na to pojet. Jde o to, s jakým cílem byla vytvářena ten první vlastně ten první návrh. Zda je to, měla by to být vize pro společnost, anebo pro tvorbu daleko menší, jak se záběr, to je, co má dělat stát. A z toho pak vyplyne, s kým by se to dá mělo diskutovat. To, co bychom evidentně potřebovali, je vize pro společnost. Protože já se mluvila bych o tom příliš dlouho. Já ve chvíli, když se tohle řekne, tak vidím milion dalších souvislostí právě. Že to není jenom na to, koho budete vzdělávat, jak budete, k jakým cílům. A když se na všechny ty statistiky a souvislosti podíváte opravdu s ekonomickým životem společnosti, ochranou životního prostředí, tak jako toho je strašně moc. A přitom to, co vidíme, je, že vlastně všichni jako si zvykli zhlížet ke státu, já jsem státní zaměstnanec, ale zhlížet ke státu, že teda řekne a zařídí. A hlavně on dá pak ty peníze. A tam to, co vlastně co postrádáme úplně všude, je skutečně nějaká jakoby celospolečensky sdílená vize, která vede k aktivnímu přístupu všech na svém místě k tomu, aby vlastně přispívali k nějakému výsledku. To je dneska i špatně placený učitel. Pokud má pocit nějakého stavu, tak prostě při sdílené vizi bude dělat některé věci. A jiný. A člověk, který vlastní firmu, bude dělat některé věci. To, co vidím, rozdíl mezi náma a třeba i Německem, ani principiálně není v tom, jestli jaký jsou tam firmy, nebo velký, nebo malý, nebo jaký je systém vzdělávání. Ale můj otec říkal, a tím skončím. Říkal na Slovensku, já se nemůžu na tu naši politiku dívat, to je hrozný rozhovor. To u vás je to přece, to už je jiná úroveň. A stejně nejraději poslouchám Merkelovou, protože ona sice říká to samé, ale úplně jinýma slovama. Nemluví o Německu, protože to se ho po druhé války nenosí, ale mluví o hodnotách. Mluví o tom, co bychom my měli jako společnost. No a pak jsou zatím programy a ty peníze a ty společný zájmy do světa třeba. No, velice utilitární. Ale vytváří se určitá úroveň společenské diskuse a to bychom potřebovali. A to zatím k tomu, až to nedokáže, a byla by i tato vize takto zpracovaná. První výkladem pro celou společenskou diskusi, tak je to obrovská věc. Bude-li uvozovka pouze proto, jak se převede do učebních plánů, do toho, jak vlastně, co mají školy dělat, tak je to více realistické a to, co je ta změna, je potřeba tak jinak. Já jsem hluboce přesvědčená o tom, že k těm změnám dojde tak rychle, že se budeme dělit. Jsem říkala, že skončím, řeknu poslední věc. V té diskuzi o OECD bylo říkal, jsou Afričani chudší, než byli před 20 nebo 50 lety? Nejsou. Je v Africe více mobilů, než bylo před 5 lety? Kolik procent Afričanů má dneska mobilů? Že je bílý svět možná více bohatší, čili dynamicky někde jinde, než je Afrika, to je pravda. Ale znamená to, že celý svět je na tom hůř než býval? No to je velká otázka. Není, podle mě není. Ale to, k čemu postupně dojde, protože i ten kopáč dneska umí ovládat mobil. No, to není, on má IQ, co umí ovládat mobil. Ale ty změny technické, obávám se, nebo můžeme vědět nadějně, povedou ale ke změně politických systémů. Povedou ke změnám národních států. Globální občan možná bude ten, kdo si svý ID zaregistruje v centrálním registru celého světa, byť to zní podobně. Tak, vize pro celou společnost zboží. Moc děkuju. Já teď mám někdo se s tím výšším dolů, pomluvám se. Já tady mám sám poznámku pragmatismus. Já se
na věci dívám, nejenom z hlediska těch vizí a těch představ, ale jak to hezký, ale taky co s tím a jak to udělat. Čili já bych teďka hrozně rád slyšel, co je vlastně cílem, ale ne tím jakoby obecným, ale skutečným cílem, co se má stát. Má se změnit školský zákon, má se změnit ústava, má se změnit chování lidí, budeme působit na občany, aby se začali chovat jinak. Čili co má být ta změna? Já tady vidím v podstatě jedinou vazbu, mám přece jenom ty souvislosti s tím vzděláváním, že v tom školském zákoně je stále nevyplněné místo národní program vzdělávání, se to jmenuje. Znamená to, co je na těch rámcovních programů, se vyslíte léta. Je to zajímavé, někdo před lety navrhoval, že by ministerstvo mělo být zažalován za to, že neplní svůj vlastní zákon, protože ten program nikdy nenaplnilo. Ono zase na druhou stranu, když se vrátí k tomu pragmatismu, ono to funguje i bez něj. A funguje to tak, že někdy ta jistota v té nejistotě a nejistota v té jistotě, to řekněte složitě, tak ani jedno není špatné. My jsme ve světě, který se mění, to je jediná jistota, už tady padlo několikrát. Čili možná, že je asi důležité pro každého, když budu mít osobně, co já bych si z toho odnesl, nebo čemu mě to inspirovalo, že bych díky nějaké sdílené vizi, být počmárané a poznámkované, tak získal větší jistotu a zakotvení v té změně. Že prostě se sice něco děje, ale já jsem klidnější, protože vím, že ty ostatní se dívají stejným směrem, nebo jsou jednou stejným směrem a můžeme se někde potkat. Tak to je zase trošičku takové filozofické. A ještě jsem si poznamenal, zkusme taky přemýšlet o tom, ve vazbě na ty rychlé změny. Jo? To už probíhlo v historii civilizací. 10x, 100x. Stalo se to několikrát v historii evropské. Ty změny probíhaly a probíhají, nebo probíhaly tehdy a žádnou vizi neměly. Jo, takže jestli je nutné mít vizi pro změnu nebo vizi, když se něco děje, ono je to asi dobré pro to psychologické potvrzení, ujištění, že teda v tom nejsem sám, nejsme v tom sami, ale dodnes fungovaly ty změny bez vizí. Tak to je tak na okraji. Díky. Vždycky jsme měli velice dobrý počin. Celkově my jsme trošku v jiné situaci, než třeba když zmíním třeba Ontario do Finska, protože tam často bylo politická reprezentace, že si uvědomovala, že potřeba nějakou změnu udělat a většinou třeba Ontario proměnily se vlády a investovalo se celkově do nějaké vize, která byla sdílená. Ona si myslím, že ta společenská změna, až vznikne jakkoliv, je velice důležitá, proto vnímám jako důležitý, že to přijde vlastně ze spodu. A ono v zásadě v konečném důsledku, pokud to tu změnu přinese, pokud to přinese to, že opravdu vzdělávání, bude ta diskutovaná politika číslo jedna z nějakou dobu, tak si myslím, že to je velice důležitý. A co se týká, jak to dostat vlastně dál, to je vlastně otázka, že? Protože tam už jde vlastně okolo předřečníků byla otázka, co je to tím cílem. Protože u mě třeba u té vize, když se na to podívám, tak je mi časově třeba rámec. Jestli to vize opravdu do 10 let, do 20, do 50 let, to je asi hodně poměrně důležitý, abych věděl, jak s tím dál mám pracovat. Jinak nebrám se kolegy vyzkoušet si to třeba zborovně mezi řediteli nebo další vlastně instituci, kde se to dá prakticky rozebrat a dát nějakou prostorování. Díky. Prosím Jirku Kulicha, a tady vlastně panelisté často místo, aby odpovídali, tak dávali velké množství otázek. A nevím, Jirko, jestli aspoň na některé dokážeš jako člen té skupiny, která to vymýšlela, trošku naznačit odpověď. Je to těžké, ale... Ani na to nevím, zareaguji s nadějí, že jsou tady v sále a další lidé, kteří to udělali, takže to jistě napraví a dovedí. Někdy v té debatě zaznělo od Miloše Rafalského, že ta vize zatím není sdílená. A já mám pocit, že z té debaty zároveň vyplynulo, že tady vlastně vůbec neexistuje žádná sdílená vize vzdělávání a neexistovala hodně dlouho. A pro mě jeden důvod, proč to pokračovat, je, že když vznikají takové materiály jako strategie 2020, tak tam někdo něco, co se tváří vizí,
napíše, nebo je to vize nějaká, ne je ta sdílená, ale je to právě ten prostě jeden pohled na toho slona, že jo, kterého byste tady říkali. No, tak v tomhle to pro mě má jako hodnotu pokoušet se o to, aby byla vize co nejsdílenější. Ona samozřejmě je sdílená v tuto chvíli v nějaké okolí lidí, kteří se věnují vzdělávání, zakonují vzdělávání. Ale já třeba ten cíl vnímám, jako, že je to pokus zjistit, jak daleko se s tím sdílením té vize dovolí, do jaké míry jako může existovat jedna sdílená vize vzdělávání pro Česko. Připadá mi to důležité, protože si myslím, že užinu z toho zásobníku těch věcí, které v těch jednotách vznikly, tak tam se potom ukazují nějaké věci, které dopadnou lidem, které mohou dopadnout třeba nějakým vzdělávacím programem, které dopadnou národní úrovni vzdělávání. A připadá mi, že teď možná, že je možná dobře, že teď aktuálně žádný takový program nevzniká, protože si můžeme dovolit ten, já nevím, jestli přepych, ale prostě se o to jako pokusit a tu debatu nad tím, jestli může existovat jako sdílená vize vést. Já možná ještě bych chtěl jeden příklad z minule, jak já to chápu, když tak mě kolegové, kteří v tom byli angažováni, opraví, že to bylo trošku jinak, ale když vznikla strategie 2020, tak vlastně EduIN udělal takový paralelní pokus, protože právě ministerstvo školství k tomu nepřistupovalo strategicky, nebo aspoň teda tak to bylo z terénu vnímáno, z toho části terénu, tak jim udělal takový pokus ve zrychleném režimu, že vůbec nebyla tu českou výkonu vzdělávání. A to byla taková pro mě reakce na poslední chvíli vlastně evidentní strategice udržování toho vzdělávacího dokumentu. A tady mi připadá, že asi to není jenom třeba z tohohle toho podnětu, jako této jedné konkrétní vize, ale že ta debata se rozbíhá možná na více místech jako v České republice a že je tady šance, až bude vznikat strategie 2030 nebo kolik to bude, prostě další strategie pro vzdělávání, tak aby ten skutek solidnější. Tak nevím, jestli jsem to no, asi na dobrý z lékařské otázky. Ale díky za to. Tak a máte ještě chvíli, už ne tak dlouho, abyste zareagovali i na tenhle třetí okruh otázek. To znamená, proč potřebujeme vizi, může tohle být základem sdílené vize, jak se na to můžeme podílet? Kdo? No já jsem si myslel, že tenhle třetí okruh bude těžký. Tak. Děkuji. Jo, dobré odpoledne již. Jan Dubeš, asistent poradce paní senátorky Babišové. Sociální analytik hlasovaného spolku Hermosty. Děkuji za pozvání. Sdílená vize vzdělávání České republiky. Když jsem tady byl pan Radlouský, tady hovořil o strategiích a trošku skepticky hovořil o tom, jak se naplňují, nenaplňují strategii v České republice v současné době platí 189. A neustále přichází nové a nové, nicméně jejich sdílenost a jakási možnost komplementarity je samozřejmě upřímně řečeno někdy rozhodně omezená, někdy je to otázka času, myslím si, že se pohybujeme v různém času, ale nicméně na otázku, která byla zmíněna, položena, tak myslím si, že možnost vytvořit sdílenou vizi vzdělávání, a to je směřování České republiky, by možná mohlo jít cestou nabídnout vůbec terminologický slovník, význam vašich hodnot. Tak, jak paní předsedkyně sdělovala, ano, Angela Merkelová mluví o hodnotách. Abyste mohli mluvit o hodnotách, potřebujete ty hodnoty upřímně řečeno vyjasnit, definovat, protože říct, že někdo je sebevědomý, že je někdo aktivní, že je někdo angažovaný, tak si každý z nás pod chudůřem, jak si vytváříme ve svém vlastním jazykovém rámci, protože mluvíme o jazyku a jsme a žijeme v terminologii jazykové konstrukce, možná rekonstrukce, tak je možná docela důležité hovořit a to jak na té úplně základní, nejnižší úrovni, tak na obecní, možná i na státní úrovni zastupitelské, případně ministerstve, a možná, že by to bylo vhodné nabídnout vaše vize a vaše hodnoty a váš koncept v tom smyslu, my máme určitou terminologii, my ji nějak rozumíme, my máme nějaký obsah a tím pádem jakoby to nabídnout jakýmkoliv zástupcům, jak ministerstva, tak například senátu nebo sněmovny a tak. A to je, myslím, jakoby o tom sdílené, protože to je o tom společné, protože se rozumíme
a máme nějaký společný svět, společný jazyk a společné uvažování a směřování. Děkuji. Díky. Jestli ještě někdo cítí potřebu na malo. Dvě krátké, a potom Petra skvěl, tři krátké. To, co teď budu říkat, neříkám rád. Moje zkušenost je hrozná. Začne-li někdo dělat vedle ministerstva školství nějakou koncepci vzděláváním a je předem odsouzen, odsouzen. A ať je tam cokoliv, nebude to použito. Jsou tam neobyčejně silné prestižní tlaky. Různé instituce mezi sebou soutěží o tom, kdo udělá jakousi vizi. Vizi školství, vzdělávání českého máme pořád nehotovou, nedodělanou a nesrovnatelnou s tím, co se děje ve světě. My velmi výrazně zaostáváme. Já nechci víc říkat, protože to je to prostředí, ve kterém se pohybujeme. Jenom bych hrozně rád, protože tady cítím jakýsi tvůrčí potenciál, něco myšlení, něco jinak, než to dělají ti druzí. Aby se to zachovalo, drželo a hledalo si cestu v tom, promiňte, já to tak musím nazvat, institucionální blázinci, která by vedla k nějakému zlepšení. Možná takovou rychlou otázku. Já jsem se zabýval vzdělávací politiku a tam jsme řešili to vlastně, jakým způsobem je možná jako provádět nějaké změny ve vzdělávání, to jsme vždycky narážili na to, že pokud to je ze zhora, tak to naráží na odpor pedagogů a pokud to je ze spoda, tak to narazí na odpor státu, protože na to nedají peníze a další potřebné věci. Tam, kde podle mě jakoby možná nějaká šance, jsou evropské projekty, které by jsou jako dnes poměrně nešťastně nastavené tím, jak jsou jako krátkodobé a zaměřené na inovace a pedagogové se potom pořád stěží na to, že vlastně jeden rok, dva roky, tři roky dělají něco a potom musí dělat zase rychle něco jiného. Tak jestli není šance jako společně nějakým způsobem debatovat třeba s ministerstvem o tom, jestli by se mohl nějakým způsobem změnit systém nastavování evropských peněz, jestli třeba máte jako nějakou myšlenku, jestli třeba hledat školy prostřednictvím třeba evropských projektů, jako vlastně se snažit o tuto vizi naplnit. No, velmi rychle dvě dosy. Možná, že ta největší nebo nejlepší motivace k tomu něco začít dělat je pocit ohrožení. Já se, když tady pan kolik připomněl českomluvního vzdělávání, taky jsem tam chodil velmi rád, jsem diskutoval a tam od začátku rezonoval takový pocit, že změna už nastala a jde to velmi rychle. To se tam nakonec nestalo. A myslím, že nás to velmi jako inspirovalo k tomu vymýšlet úplně jiná řešení. Protože když se podíváte kolem sebe, tak kolik lidí přemýšlí o tom, jak to bude a co bude a jak bude fungovat, že možná, že my to řešení v těch 7 miliardách lidí vymyslíme naštěstí. Jo, máme na to potenciál. A druhá poznámka na pana Dobeše, velmi podtrhuji to, že ta vize musí být, nebo že ty hesla musí být srozumitelná. Tak jenom provokativně řeknu, že ti občané předloni v tom žlutnosti výběžku taky byli sebevědomí, angažovaní a otevření. A nebylo to přesně to ono. Díky. Já teda už vám nedovolím, abyste se účastnili teďka veřejně. Můžete se účastnit v kuloárech a můžete se účastnit odpoledne, tam bude spousta prostoru v diskuzi a poslední slovo na Petře Skalické, která nám tu vizi představovala a teď se ještě hlásí, tak jestli to chci nějakým způsobem uzavřít. Já chci být jenom velmi stručná na závěr a chci říct, proč si myslím, že sdílenou vizi potřebujeme. Myslím si proto, že o vzdělávání dneska mluví každý, protože každý zažil tu školu a myslím, že každý má ten pocit, že ví, jak ta škola má vypadat. Jo, ví to každý rodič, ví to každý student, každý má tu představu, ale každý má jinou. A proto si myslím, že je nutná nějaká společenská diskuze o tom, abychom se co nejvíce na nějaké společné představě shodli. A ještě bych na závěr chtěla bych teda navázat na to, co říkala paní Písková, jestli ta vize má být pro společnost nebo pro stát. Pro mě to je jedno a to samé, protože přece jako stát, to je společnost a stát, to jsme my, takže jako ta vize má být pro nás.
No, to nezbývá, než aby na to odpověděla, to jste řekla. Společnost a státy to samé mělo by být, ale to je taky jedna z věcí, kterou je potřeba dostat do veřejnosti, že lid je stát, nikoliv stát je ten, kdo určuje zbytku společnosti, jak má být život. Tak, ještě chvilku vydržte. Já bych vám chtěl strašně moc poděkovat. V prvé řadě děkuju panelistům, že přijali pozvání a že tady sdělovali svoje myšlenky a šli všad svými názory. V druhé řadě děkuju vám, že jste se do toho opravdu aktivně zapojili. Bylo tady spousta zajímavých věcí. Já myslím, že pořadatelé akce mají spoustu otázek. Mají i naznačené některé odpovědi. Myslím, že jsme se dozvěděli, že asi cítíte potřebu nějakou vizi vytvářet. Tato vize někomu přijde v podstatě docela dobrá, ale zároveň někdo říká, něco tomu chybí, ještě to není srozumitelné, náš pohled tam není dost zastoupen, musíme dělat nějakou sdílenější vizi. Hrozně mám radost z toho, že se tady objevují i nabídky na spolupráci a že se tady objevují nabídky, pojďme si sednout a dál na tom pracovat. Ale otázek, myšlenek a doporučení je víc, než bych to tady rychle shrnul. Díky tedy za diskusi a dřív, než bude oběd, tak poprosím Martina Zahradníka, aby vám řekl, jak to bude odpoledne, nebo nějaké organizační pokyny, a to je ode mě všechno, já se loučím a budu už jenom účastem diskuse. Díky.